To Renegade je taky taková vlastně epická. No, ty jsi taky takový renegade, vole. No, Devastating Fast, Je vole. to takový lovec lidí, odpadlíků. Renegade. To je renegade, vole. To je tady Sagi, vole. Ne, Sagi, Sagi on fist spotnu tě hnědě. Takže nazdar parto, my vás vítáme u dalšího nedělního streamu společně s panem Tomem a s Sagim on fistem spotnu tě hnědě. Je to náš klanový specialista na lighty, který nás dnes bude učit hrát Emana, takže se hodně těšte, dneska to bude hodně hnědě a hodně lightově postavené. Dehonesting fast, jak stehno. Tak pojďme, já už tady mám ELC, Eman. Já jsem Eman, Ormíkovi se přezdívá Vincent Black, neboli Reno Reims. Ale já to nechci kecat, ale po roční pauze jsem mám takový skill na kačinky spíš. Nevadí, nevadí, i přesto, že to hrajeme, tak to hrajeme hůř. Takže nevadí. Jedeme. Pořádně jako Twitch nechci pustit za to, že bys byl online teda. I když tady mám refresh. Já vysílám totiž soukromně. No, jen pro zvané. Jenom pro sebe, jo? Dobře. Já to tak mám. Jinak vy, kdo nevíte ještě, i když už to asi určitě všichni víte, tak jenom Twitch vyhlásil nějaký ty banovací pravidla pro písničky, pokud na ně někdo uplatní autorský práva, takže já se na to budu muset podívat a jestli někomu budou vadit ty starý punkový fláky, tak už nevím, to se na to vyfláknu asi rovno. Protože hrát bez hudby mě už úplně uráží. Mě to uráží úplně, já jim hned napsal to. Tradíš, aby se něco mohl posílat do podtextu, třeba Look at my house amazing. Nespívej to, vole, nějak nás zabanujou hnedka. neplatíme, my neplatíme Sagi, nikomu. Já jsem se tady dal ninju. Ninja. Ninja. I am a ninja. Mně to tady píše živé vysílání a zatím je napsáno ninja. Vynikající. Ty vole, fakt. Normálně to tam je napsaný. Napsaný kde? Co kde? Živé vysílání a zatím je napsáno vynikající. Nazdar z Dendo. Takže vidíš, i na Twitchi vědí, kde ta kvalita je. Ale minem do bitvy. Yes, nová mapa k hovu. To je ta nová spotící mapa. Spocená mapa spíš. Ani nejsou hovna, že bychom jeli vybít. Já mám nápad. Pojďte všichni si teďka rychle skovat do toho kyříku na střed, tam se schováme. No. A pak pojedeme k ním na bázi a budeme střílet dozad. Jo, přesně, pojďme. Vy jste ale rozjuchaní. No, mám se teďka povedli dvě bitvy, skvěle. Myslím si, že jsem ve dvou bitvách dohromady nastřílel asi tak 10. Tisíc. Ale co by ne. Už jsme začali. Takže pojďme do toho, schutí do toho. Ormíka, takže pojedeme prostě jako na Vincenta Blacka. Vincent, tak jak to vidíš? Já to lepaku neznám. Jo. Tak pojedeš za tím prvním, tak pojď. Je to prérie. To je ta perlová řeka, to tady dřív byla v té hře přece. To jo, to si dávno si ji pamatuju. Ale vypadala úplně jinak, byla úplně k hovnu a oni vrátili. Teď vypadá hezky. No to tady bylo, když jsem začínal já s vodkem a to je hodně let. A to je všechno, co s tím, co je ti jako schová, s tím mapy můžu říct. Ty vole, schovat. Já jedu v Emanovi, ne? Dehonesting fast, ne, ty vole. Aby jsme, počkali. Ale se dojím moc rychlý, jak se říká. Ale dehonesting fast, koukej. Střevu. Vidím střevu. A Ebr. Ebr bude, ne? Kde se tam ustává? Jsem úplně vyspotil, ty vole. Hen, jedu dál. Nezastavuju kde? Vůbec, já mám zpoždění, ale tamhle je Buldiok. Jdem na ně. Kam na ně, vole, musíš vždycky jako menu, jo. Ale tamhle Centurion. Nechám bude. Na to bude se bych jel. No, na ně chytnu už naslepo jedno. Tak jde, víči, na to bude se. Ty vole, svítím, jo, bacha. Oni jsou tady nade mnou, kurva. Já musím jít pryč, kluci, čau. Už to střílej. No, tak pojď, jdeme k ním. Na bety, oni jsou totiž tady, víš. Nebej, tak pojď, já jedu za tebou, Tome, jo už. Jo. Rád to stříhnu tady po silnici, jsem zjistil, že tady, ty vole, ne. Jedu. Ještě mi trefí, blbec mi trefil nádrž, mi mě zase zapálej. A kam jako chceš?
Super Hero tady dáme, pojď. Já ne, teda. Všichni mě chtějí, vole. Já jsem tam nahoře, bacha. Jo, já vím. Jakolik se vyká, to není možný. Vole, to normálně takhle, my to takhle děláme, vole. To nevím, jak to máte vy. Já nechci, aby mě střílel, on střílí moc rychle, mamko. Dělejte, trefte ho, kreténi, vole. Já na blínku. This is the universe. První hra stejně dobrá jako to. Kazet, tady nemáš ne. Žádnou moc! Ty vole, tamhle, hele. 430, vole. Když to nejde, musíš víc věřit. Přesně. Ty vole, víc se mi tady celý rozhodil a oni nám rozhodili nějak sandál, oni se všichni mrtví, dějme. Prošle hem, musím to prskem zet. Mám tři hápka, vole, nehoráznost. Du. Jsi ti nakazovej. Je. To tady úplně nahoru, který zajímá, ale to je Think Fast, vole, jedu tady, vole. A jinak lajne křoviško. To spotím těmhle blbou, ne? To rupa. Takhle buď, nezajíždí si mu zezadu, aby byl zezadu, aby tě nespot. Je to takový marný křoví, no, jako přiznám se, ale... Hodně marný. Ale buchvič. Buchvič. To je schovávač. Nic svoje, jde se vybíjet tady. Jsi vykoupeš tank, dobře. No, jde ho nesting fast. Když umřít, tak jedině, vole, čistej, vole. Ale nekecej se, je to váš hodně z prvního versi, co mám kamarád. Vůbec, oni se nebojí, oni už jsou zvyklí, man. Prvního ver ne. Nemají od pasu nic, vole, jak byste tak vyšli tři, vole. Přesně, oni tam jsou nahý a ještě natřelý olejem, vole. Budeš jezdit tam ano, jo, má to jedete výhodu, co teď se jim tohy, vole. Musíme tě natřít olejíčkem, vole. Kde je, jak jsem, vole, kde tak, vole, kde je nesting fast, vole. Jeho nesting fast, vole. Tak dobrá, to je. Flash. Dávám si je tu. Jo, přesně. Už pro mě jedou, vlad. Si myslím, že ten bulldog si říká, a zapomněli jsme ho tam, už si pro něj jedu, vole. Pojď. Je pro něj, já ho spíchnu, vole, teď něco uvidíš. Ten nebude schopný pojmout tolik informací, co se kolem něj budou dít. Branej den moulů, vole, normálně. Branej den moulů. Seš moula. Ty vole, na něj skočím, já ho úplně spíchnu, vole. Poštěkej toho malýho párka. Pane Buldio, vole. Pane Buldio, přišel váš čas, vole. Ještě tady mám jednoho pro tebe. Neboj se, neujížděj mi. Pane Buldio, neobětujte se pro kolektiv, ty vole. Měl jsem ho připraveného, ale nedošlo na ní. Velký Gine, nazdar, čau. Tupa byla mocná, no. To jsem já nedal. Dnes jsem přešel na sílu 33. Jde ho nesting fast. To se mi líbilo teď. Přežil jsem nevídáno. Neslýcháno. Pokakáno. Tam, kde ještě nikdo nikdy nedohonestoval. Takhle daleko, to jim vůbec nedošlo. Způsob 10 kritických zásahů, já jsem v jedné bitvě dal 5. Pohoda. Ještě si to můžu vzít, pojďte. Ještě s tím můžu vydělat 40 bodů.
Popiš nemůžu 40, doma nahrát. 40 tisíc bodů. Pak zaplakám. Nazar palče. Pak už budeš muset jezdit jinýho lighta. No, nebo jsem mu puráka, to je taky light. Vlastně jo. Má lepší kamo než všichni ostatní lighty. To je hnusajt. Takže zdravíme všechny, co se přišli podívat. Na nedělní párky. Co to je za zvuky? Já nevím, on si tam hladí bříško šmirglem. Takhle nezhubneš. Chtěl jsem si podrbat špičku mého ocasu. Jo, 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 to jo, určitě. Paráda, to je kam teď? Probudil jsem to roh poličky. Máš zakázaný pivo, no tak proč si ho kupuješ, ty vogo, to by tě strašně lákalo. Jo, ty vole, popadl se kolem sebe pivem. Ještě bych si nalil a řekl bych, já ho nemůžu. Hele, jak je vedle mě to ta pade 120, víš co, jak úplně ti řeknou. V té Francii, bereme tě k vojsku, výborně, bereme tě k tanku, výborně, můžu do nějakého velkého tanku, jo, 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 máme tady Evana. Budem ti muset uříznout obě nohy, vole. Ještě jak stojí, už tam do toho, jo, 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 pár jeden 14, ne, jdem za ním, dej. Chci něco s pořádným. Vlastně jsi s pořádným laufem. Eman, vole. Jak už být ten, který je nižší než já? Jo, přesně. Uříznem ti nohy. No ale ve skutečnosti je to je paráda. Trenére, trenére, jakže dostanu modrou? Jedem do bazénku? No, musím tě tady kámoša. Tím tam nechceš, víte, ale. Já myslím, že se tam vykoupem, ale ty ne, ty vole. Ty ne, ty mi to nechceš dopřát, tyhle ty. Ne, bezvabájový věci. Wow! No tak to jsem nechtěl vůbec. To si děláš srandu, ne? Co je? Mám si spevnit podvozek? Co to stalo? Ale vůbec to tady... Nechtěj se mnou kamarádi. To... Jo. Jsi tam naspotil někoho a... Teď už nehrál mě. Ne, vůbec nikdo je nestřelil. No. Ani Artina, že by hodili hovínko, něco. No, teďka. Tady stojíte jak bukvy, vole. Trošku, kurva, tohle je ta, tohle není žádná static play, ty jo. Půlku počkám. Ty je dobře, víš? Říkali, vole. Říkali v druhý světový taky, vole. Dejte jim Česko. Dejte jim tamhle Polsko. Ono je to třeba přejde a nepřešlo je to. Sorry, sorry, kamaráde, ale už se čukám halobrot, vole, z toho týmu, takže... Bám se, že... To jdem přejet, Lexo. Pojďte nějak, ty vole, zběsile jet. Přejedeme ty ebry, vole. Ne, tak ne. No přesně jednou jednu dostanu já zase, ty vole. Já ho dvě, viď? Ne. Dva dvě, dáme ho tady, nebo co? Toho šestistovkovýho? Můžem, no. Tady vole, tady on tam něco nakupuje, vole. Jsme to tankovali. Zabil jsem ho, vole. Ujížděj. Ujížděj, vole. Jsi vtipálek. To jsem se přesně jednu ránu. Tak to moc děkuju, že jste mě tam nechali chcíprout. To moc děkuju, že chcíknu taky, vole. Neřekne, jaký ebra. Ale vybil jsem si svýho ebra, to je to důležitý, vy, šulině, vole. Co jste vybili vy, no? Já jsem si tam, vole, nastřílel ebra. Nastřílel. Musí umřít. To byl plán, vole. Jistě, generále. Že ty OP parchanti to nějak daj. Jinak samozřejmě zdravíme Kruto Láďu. Čau, čau, čau. Plantážníku, tyjo. Já čám partajníka. My jsme partaj. A nazdar, krokosy. Za ukrutné bolesti, přesně. No, kde mě říkali, že se mě slovo? No, ňam. Děkuju všem, co dali, abych se napil. A děkuji samozřejmě za ty byťáky. Lexa. Ano? Já jsem říkal, instaloval vodko, že jo? Protože tak mě zkušila reklama na vodko. Kde bylo to, kde byl vedle sebe Tok a Eman a tam bylo začít to lehce skončit ty težce, jo? A je pravda, že Tok to je takový můj tajný sen, že si jednou pořídím parníček s Tomem, že bychom s Tomem jezdili četu třech parníků nebo ve dvou parníků, to by muselo být boží, vole, v těch šestkách. Jeli bychom si, víš, úplně a říkali bychom tam někde v dáli, cesty končí. Ale ty to musíme ale koupit tu T-95, ne?
Jo, to je pravda, to je pravda. My budeme mít želváky, my jsme se s Tomem rozhodli, že vyjedeme E3. Bacha zleva, Tome. Jo. To takhle potom můžu přijít. Jo, prej. Prej, jo. Samozřejmě, že jo. Ale to se pamatuješ nevtipné, jak bylo, že tok bude mazán z vodka a je pod názvem ISS toku a je bude nahrán do Worshit. Worshit, spíš. Jo, do Worship by mohli, jo. Jako ponorku. Takže ještě jednou, jo. Čau pankáči. Čus, pankáč. Jo, jo, jo. Tady hnědý, hnědý tankista Tom. Hnědý, vole, já se jmenuji hnědý. Hnědý. DJ Hnědák. Sejmi toho Pantera už konečně, si tam s ním hraješ, furt šetříš. A toho Ebra jsem chtěl, abys vybil hlavně. Ne, ty vole, on tady furt jezdí v křovíčku. Kreje se, vybírá si úplně špatný tanky. My jsme přejeli ty OP Ebry, vole, co ty děláš? Teď tě koukáš, abys mohl umřít, viď? Hele, jak tě vezme. Uá! No, má zásobník. No. S mocnýma hečkama. Lepší tank, než mej. To prémiáček. Check, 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 one, two, check, one, two. Ale on je to vlastně stejná třída jako toho, viď? Stejná třída jako Eman. Jeno, ku podivu. Což by znamenalo, že tu posádku z Emana bych mohl hodit sem. Ne, ty vole, nedělej ten ofens, to je fakt strašnej. Fakt to nedělej, ty vogo. Chcel si utřít s tou, já jsem si nevodobl, že mám puštěný mikrofon, pardon. Vogo, já ti utřu nudli u nosu, já mám moje husinu až na zádech, ty vole. Já bych na sobě teďka mohl strouhat brambory na bramborák, ty vole. Byl to nějaký příjemný zvuk, říkáš? No, bylo to boží úplně, jako fakt to byla lahoda. Lahoda. Tak zas tohle, nebo? Jo, dobře. Jak to vzali na stejnou úplně. Fakt. Jsem v klidu. Je, hele, koukej, ne, tak já už jedu zase tady. Já to nechám. No, nech si, protože ty nemůžeš jezdit toho bubláka, tak. Čekám si. Čekej si. Čekej si, protože kdo si počká, ten se dočká. Já čekám na svou legendární bitvu, která na ledovci rozhodně nepřijde, teda ty vole. Ledovec ne, proč mě ta hra trestá vždycky takhle strašně. Mi to povídej, ty máš aspoň tu OT pozici, kterou jsem tě naučil, naučí odmíká. Z téhle strany jo, zblázně, to je z té druhé strany. Vole. Ne, jsem z to jde, fakt to jde, to byla náhoda, že to takhle najele. Nebyla to náhoda, úplně tam chcípnem. Jděte do jezírku, z levé strany k jezírku, tady doleva. Jo, pojedem tam, Orme, a ukážu ti, jak tam strašně zbytečně umřem a to si to všechno nasvítí, ty vole. Když by po vás začali střílet, tak vyjďte do té vody do jezírka a vždycky jenom pověďte, abyste se nadechli, že jo? Zdendo, nedaří se. Nedaří se naklikat prostě tu nesmyslnou misi, ty vole. Taky to dneska zkusíš. A bolí mě to strašně, mě to nebaví. Já se na to těším. Jo, ale to budu musím bát, ale. Já budu hnědej až za ušima pak. Někem to dáš, on říká, že když se měš devítku, tak si vytáhne kladivo, 4 heli. Já mám jenom jednu devítku, no. Mistra kladiváka. Jo, kladivo na kryzodějnice, vole. Tak, přesně. A jako co, tady to jezírko bez jedinýho křáku nebo co, to je celý, jo. Já vím, tady je to křáku pusté, ty vole, a... Jsem aspoň dvě rány. Musím si teda zdrhnout. A aspoň ty arty, že by tam něco, vole, nějaký knedl. Mr. Knedl? Nějaký der knedl. A potom Paříž. A ještě bych chtěl to Himmel s Emanem, to já mám rád moc. No ten Berlín, ten je super, zhra se dvakrát zatím. Ten mám zabanovaný. Berlín je nejlepší mapáro. To říkal, že ho nejvíc baví. Jo. A co tady jako? Nevím, to je Tomová pozice úplně. Počkej, já pojedu někam to a ty to krej. Tady nic není, to bych spotil, vole. No pokud tady nejsou, tak postupuj dopředu, ne? Podle příručky, vole. Postupují dle příručky, vole. Kde jsem já? Nevětším, v mém případě umře, vole. Teď jsem postupoval dle příručky, vole, Toma. A víš, co to znamená, že jsem úplně v pejči, vole. Jo, dingdu, ne. Už je to toho Ludoka?
To jsi pochcal v kyně, ne, vole, tam je střílí asi 16 tanků. To jenom nevím, jste říkali. Ale to jsme se hodně spletli. Moc se ti omlouváme, pane Tome, vážený pane Tome, ale ty tvoje pozice stojí pěkně za hovno. Kam jedu tam podělit, co střílí do prdele? No právě. Já už nikam nejdu, já se tady bojím i uprdnout. Musíte bacha. To svítit, vole. To svítit, to je to nějaké cíle, to je. Švič! Pojď sem ke mně, umřeš tam. Pojdím. Pojdím v lese, vole. Karkulka. Kurva, někam zmizel mi. Chvilku jsem ho viděl, ale teď už ho nevidím. Tyba, nevím kam to šlo, jsem to chtěl držet od útoka, někam to nešlo. Dáme tomu no, a nabijím, protože na sekundu nebudu taky střílet. Snažil jsem se, ale... Kurde, to je hell. A co teda ty hovna, oni na nás jako mrskají, nebo... Nečeděl. Máme to rádi, no. 1-0, 2-0, ty vole, vyhráváme. 2-0 vyhráváme, jak se to mohlo stát? Ten friendly fire už nejde, že jo, Alexa? Nejde, no. To je jak odpočítávání, vole. Friendly fire sice nejde, ale já ho utopím někde, bo. Já ho schodím ze skály, říkám. Bo. Na ty jeho boží pozice, vole. Když nemůžeš, vole, tak přijeď blíž, vole. Vždycky rada jak hajzl, vole. Když nemůžeš, přijeď blíž. Přijeď blíž. Jej si pain, vole, hele. Už to tady, vole, jedu z potáž. Mám ho na páse, vole. Dělej, sejbi ho. Ten bulldog mě chce, kurva! Sejměte je, vole, všichni musí umřít. Já taky, 8 vteřin ještě. Dělej to, me, kde seš, ty vole? Tady se snažím. Nabijím, vole, chutě se chutí. On má OP tank, vole. Nechá nás tady všechny chcípnout, vole. Dostal všechny tři, to je debil s tím superhelketem. Jsem měl být mrtvej asi 16krát, ti říkám. Dělej, trhej to mé, jsme tě vypustili, ty vole, z klece a ty nic. Dělej něco rychlej, cuž. 7 sekund nabijím ještě. Jo, tom to dělá ve stůlu, jedeme a uvidíme prý. Já už budu být nabito a jedu, ty vole, vybít ty zhovněný, vole. Tady. A to jsem nedal, nabijím. Koukej, jak mě smahne, vole. Zabol, než mě smahnou, přeží to. Ty vole, fakt ho smahnul, vole. Co ty děláš, ty vole? Já tady vypnu jednoho, vole. Vypnu druhýho a jedu dál. Kurva drát, tady nemáš žádnou moc! Mohli jsme si dát, no nemohli jsme dát bratry, ale mohlo to být hezký. Šestky určitě hezký. A jedem dál! Ještě ten sedmej čeká. 274 jsem si ubral, vole. Jeď, dělej, teď ho zabijem. Tak ne, už no. Třeba 8. Najednou je Artina chytrá, ty vole. Celou dobu ho tam spotíme a ona po něm nestřílí. A teď, když je poslední ve hře, tak najednou. By ho chtěla, vy? Tak jsme si anektovali Polsko. Pomova přídečka rychlá smrt, no jasně, ale pro všechny okolo, chápeš, to nechápeš, jo. No on to chápe právě, on to přechápe, že ty nás vždycky obětuješ, aby si zahrál, co? Oči, já s tomem hrajem jako docela dlouho, to je vždycky tak, jeď tam, prosím tě. Prosím tě, jeď tam, tam se mi to minule osvědčilo, a proč tam nejdeš ty? No, ať máš šanci taky si zahrát. Spomínám na to, vole, že jsi pevnej, vole. Proč si to, vole, že prohraješ pozici, vole. Já mám víc expu než ty, heč. Jedeš já, vy? To je prdel, vole. No, to je dobře. No, tak prostě ve VGčku vědí, že jo? A já ti to přeju. Já ne.
Tady to poletí. Dneska je... To je taky dobrý kladiva. Dneska je tady Standa a jeho banda. To je takový francouzský oheře, vole. Ne, to je Dehonesting Fast, jako ty vole, jsem si tam double Eber kill. No, Eber a dva Emani, vole. Teda Eber a dva Emani, vole, Burák a dva Emani. Ty vůbec nevíš. Ale tak je to zlo. Já myslím, co hraju, do prdele, já si se budu musíš hrou Ebera. No, toho prémiovýho, toho má chrastič a on ho s náma nehraje, když ho nebaví může Eman. Proč... Jo, vlastně, my bychom měli být furt proti Ebrům, viď? Přesně, ale když což jsme teď taky, ale... To je zajímavý, že nás to vždycky hodí proti třem Ebrům. To jsou zas ty samý, ne? Ty blbení, no. Vole. Se jo, no. Nemám je rád. Taky ne. Nic, tak jdeme na střed. No, aby tam přijeli a zabili nás. No, a kam je nám přišet? Tak jedem, no. Máš nabitý hečka? Já ne. Já nevozím hečka totiž. Já se nabiju. Já se nabiju dvě hečka, dobře, okej. Okay. Já mám jeden zásobník. Já mám jeden zásobník heček taky. Já ne. Nabité hečka. Říkám, že jsem střelil nějakou damage, ale tak Ebr by mu teda, ten by mu dával docela Burák tečkem. No tak Burák doufám, že vypne minimálně jednoho. Okamžitě, na zásobník heček, vole. A jeden, vole, Dehonesting Fast, ty vole. Ne, tam jedou tady kluci od nás. Oni už tam budou, jo, takže bacha na to, vole. To je jasný, jo. Doufám, že to nezašlajfuješ, té 92, to nesmíš se leknout, ty vole. Pič. To může tě dát mě, dobře, že? Za kolik? 271 na 6 rom. Ucho, a to pohoda. Mě to jako škrtlo kabinu, jako vole. Mě taky právě to. Ale už jsou tamhle, jo? Nespot mě teda, ale... A dobře, vidíš někoho? Z nich? Ne. Jenom za 154 nenávidím ty hečka, vole. Kurva, střel jsem do baráku, vole. No, tak nic. Hečka na ovno. A jí si tím. Dobrá práce, tentokrát to nabijím. Četa zřejmě nevychytala. Ty vole, já jsem se lek, že jsem ho trefil já, ty vole. Úplně jsem si na něj myslel. Myslel jsi na něj? Říkal jsem si, že je jasný. Říkej mi hurikán. Říkal mi voloupanej. Bruk jako ty. Brukev jak ty. Brukev jak ty. Ale já bych se podíval jenom, jestli na nás někdo nejde tady. Jo, ty vole boží, to se asi někdy podívám. Prdele, co to je? Tam už tady vydal ještě tak za jo, moc. Do píči. Já mu nabitý tečka. Hele, a ty na našo ty jo, na Ardene. Vole. Nabijem. Ty nějak ne to, nehraj s náma, nebo jak to máš? Já to nehraju, ale... No, no, že jsi nám nepomohl s tím revoltézem. Teď jsem mu dal dvě rány. Komu? No tomu revoltézovi. Ale hovno. No fakt? No. Hele, já budu trošku hlídat druhou stranu. Jo, jo, tady hledám to ostráčku, bacha na něj. No ne, revolt už dostal trošku. Hele, ATčko, jo. Není vidět. Rikošet, ty debile, vole, jak rikošet? Idioti. Ty nevím jak, ale jo, no. Ty tam Ardina naše utíká, vole, před Ebrem. Tak on i v jednom, ten Ebr, když ho nezabijem, tak on je tam všechny vyřeší, jo. Nabijím. Hele, spotneš to STAčko, prosím tě. Teď ne, protože svítím, vydrž. Aha. Ale tak to je revolucionář vyřešený, jo? Bacha, ale jede na tebe ještě ten Panťa, jo? Hele, STAčko se odhlu. Já zdrhám zpátky k vám. Kurva. Ale. Našla mě asi AT 15, řekl bych. Co to má blbý? Ty vole, ne, do boku. Pojď, dvě rány, dvě rány. Já ho nevidím teď, no. Hele. Vidím to střevo. Jsem v piči, jo? Jo, ne. Pojď to vede. No jasně. Jsem přijel zpátky nahoru. Stáčku přijel. Hej. Hej, nabijím 13. Dvě rány, dva kily, že jo? Aj. Hermíku, to je stáčku, sype, jo? Sype, jo?
Sypne, jo. 6 sekund, jo. Škoda. 3 killy. To jsme mu to docela dali. No, na lacino, vole. Tak jsem mu dal aspoň dvě rány, když už nic. Vedeš ti hlavě, nazdar, čau, čau, čau. Aspoň dvě rány jsem mu dal. Škoda. Bída. Já mám 2-8, no 2-9 dokonce. To se, ale nestačilo to. A tak zas. No tam hráli sami proti všem. Mně přišlo. Tak na to, že jsme vyřešili 2 ze 3 hebrů. No, to teda no. A ještě se tam nastříleli mrtě tanků a vyřešili jsme jako vůbec celkově z tanků, že jo? Tak mně přišlo, že toho, že moc nezahráli, no. Že moc ne, no. Co si budete teď? Nechat na vás. Pane Lexo. No, hele, no. Protože mi běží ještě zálohy na prachy, tak rozhodně prémia. Rozhodně něco, co vydělává hodně peněz. Oho, dobře. Uhum. Aspoň doufám, že jsem si zapnul na kredity zálohy. Jo, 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 zapnu. Promíku tvoje chvíle. No já či přemýšlím, jestli si tomu nevemu, ale asi to... Tohle už asi nevím hrát, ale bude sranda. Jo, já jsem se rozhodl, když to bude asi hrozná píčovina, že to udělám, ale... prostě zkusím to. Po takový době, holka, pojď. Ty na to máš. Počkej, ty bereš garda, no tak počkej. Ne, ne, já neberu garda. Jo, Umberga, já vím, že ty ne. Aha, no tak já taky mu jiný tank, tak nic. Zrovna jsem chtěl říct, že je strojku z garáže po takové době. Klidně mám 5 kg a prohry, píše pankáč, že je to porod. Prostě nemám, že jo? Ne, dneska je to největší sranda. Dehonesting fast! Většinu se asi vrací tank ze hry, musíte vydržet. Ne, tak nevrací dobrý, že ty jsi mnou se lagoval. Tobě se... Tobě se vrací večeře, ne? Tobě se vrátí ty Evaně, než tam vykutí. Já nevím, že tam. Yes, ty vogo, tak tohle je jako hodně hustý. To, už se rovnám, drž ti hlavě a samozřejmě už pijí jak dán. Hele, neměl ten matchmaking zabraňovat tomu, aby ti padla jedna mapa dvakrát. Ne. No. Ale on je to z druhé strany, já chápu, to je úplně jiná mapa teďka, to se hraje úplně jinak, no. Ne, no, je to plná mapa, to je z mé strany, to si tak. Já jenom čekám, kdy na tuhle mapu dej střednutí a dej to na to město. Jo, to já vidíš, já to mám furt vyplý, mohli bychom si pak zapnout střednutí a obranu a být úplně nejsmutnější. Výběrová 33, no přesně tak. No by nás aspoň tím odmít provést, on to normálně hraje. Jo. Já to hraju no. Tak to mám zapnout pak, ať je to dneska trošku jiný stream. Holy shit. Ale kam jedem? No to řekněte. Střed? Střed? No když tak pak to jako stříhneme jinam, ale jenom tadyhle na to, že bychom to... No, no, no. Jako poslední věc, co chceš. To máš na tom za to, za kam, za kámo. Very grunt, very grunt. Aha, děkuji. Ale pan prožije to. Kdyby se nám, nedej bože, povedl soustřel 3 do jednoho tanku, tak bude a. smutná jita té 50 třeba. Forže to. Pojď se se mnou podívat, tak co? Počkej. Kurva. Tam to je to hustý. To udělali, vole. Jo, on je tady mezi těma. Nedělej to samý, vole, Orme, to nedělej. Fakt to tam bylo blbý. A tadyhle je ta táhle, jo, tohle blbečka, toho bysme možná mohli dát, ne, do běže. Je to na mě spotnulo, jo. Nevidím ho. Aha. A my to zase nějaký divný. Hele, hele, bacha, bacha, bacha. Proč je to? Ještě přijede, proč je to, jo? Počkej. Zatím je za kopcem. Když to dáš, jsme v klidu. Je strojka. Uhni, uhni, uteč, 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 kámo. Jo, oni ještě mohli střílet tam nebo tak. No, to je pětka, mě vysypala.
Teď jsem si splet dopředu a dozadu, vole. To je rychlejší, to nešlo. Já vím, to je prostě zlobelé. Vlasu vlastně vůbec nezlobím. Co jsi říkal? Že se vlastně vůbec nezlobím. Ne. No ne, vůbec. Ne. Nemám důvod se zlobit, hraju s kamarádama, který mám rád. Akorát mě trošku serou. Ale mě se jako strašně na tom celém... Mě už celým, nikdo nesere. Mě se strašně na tom všem jako líbí, že... No, ale nesmíš být lepší. Že na nás jako pěkně chčijou všichni. Ty srajdo. To nějak laguje, ne? Já jsem vystřelil a ono to vystřelilo asi o půl hodiny později, ty vole. No, je to děloté, úplně. Řidiče zpět fakt si prej. Tak dobře, já to začnu hrát s řidičem, pak... To byl mimo, vole. Možná nej řidič, vole. Typický rusák, vole. Komatu, vole. Bacha jo, ta třicítka, potřebovali by se soustřel. Orme, zatáhni to ke mně, vole, trošku víc, jo. No, si snažím. Snaž se víc. Tohle se bude jmenovat Bolest. Bolest. Vyjede tam někdo proti to, hele, na Ormka. Počkej, ne, tadyhle ze zhodou přijede ten line. Jo, dívej, hele, jede proti to. Dva, třicítku, třicítku, jo? Vem tu třicítku, plus. Nemůže, škoda. To mě stihnu. Aj, ale... Ach jo, vole. Kurvy. To nedám za jízdy, že jo? Ne, měla umřít ona, ty vole. Škoda, no. Dneska tady přijeli, no. Ale líbí se mi, jak zase ten tým tam nějak úplně nezaperlil. Mám 11 jenom, no, ale... Mě to povídejte, že jsem se to vůbec bral. Tu bylo vůbec přidat, jo, to se myslíš mi člověk. To mě trošku v šoku, prej. Já jsem v šoku. Já se trošku budeme se... milujeme dívat se na jakýkoliv mod, kde trpíš. Tak já to fakt zapnu. Já to fakt zapnu, ale to se poděláme všichni. Hlavně já teda. Fakt ty chceš zapnout. Já to zapnu. Já jsem dneska jako rozjuchanej. To bude hnedka první hra, bude, vole, město duchů. Ale jo, jak jsem viděl zrovna město duchů, Orbík na tom pozici. Já už... Zdálo. Počkej, tak, já už ani nevím, jo, tady. Taktická pozice, jak jsi tam vzal, jak tam všichni byli na bok a jezdili kačinky a já jenom vybitej. Hele, ale velkou bitvu asi pouštět nebudu, ne? Ne, to se na to pak vysel. To zase nebudem zakázat do extrému. A nedáme, počkej, já bych možná dal jenom jeden ten mod, vole, jenom to střetnutí. Pohodič. Ne, obrana, útok, pojď, se vším. To dáme. Já si pak vezmu hovna a budu koukat, jak trpíte. No, to je pravda. Protože když hraješ hovno, je ti to jedno. Ale to je možná pravda, že jsi s těma hovnama, že jsi to mohl doklikat tady v těch bodech. To ti nenapadlo, ještě tohle zohledí. Takhle jsi na to ještě nepodíval, viď? Obrana útok je tuto mod, kde bys to mohl sklikat. Sklikni je všechny, vole. Všechny jenom sklikáš, vole. Nakupu sraček. Deonesting fast, přesně tak. Prost, dneska jsem si dal jednu, přiznám se tady s Orvíkem, abych ho vyškádlil. Fuj. A dal jsem si hnedka první rádu STBák 1703. Je to hambář. To nejdřív tady tyhle pomlouval tyhle půl hodiny, vole, jak hraješ Artiny a máš to čárky. Pomlouval, já a pak vytáhl desítkou Artinu, já jsem tady tlenul asi a boom za 7 kill. Jo, a takhle tou rádou jsem budou za 500 a zabil jsem. To bylo smutnej. Nevělo. Já mu říkal. Hele, jak to ono to vůbec fakt neví, co s náma dělat, jako. Neví, no. Tohle vražitní. Jsme rozbili mapchucking, vole. Čekáme zase na ty ebry, vole, ne? No, teď nám to dá... Ne, hele, normální, standard. Standardní bitva. V tom bude nějaký jiný háček, ty vole. Přesně tak, ty vole. Fialek, vole, úplně první. Jo, máme tady 279R, kill them, pt. Ty vole, v našem týmu ananás, banány a jahody. Jesus, vole, fialky, vole. Záhod. Výběr z bobulí. Výběr z bobulí, vole. Nevím, vole, jedu, dehonesting fast. Kam jedeš, Orme? Do jakýho křovíčka? Řekni si. Já jdu asi tam na tu D4. Orbík jde blum. Dobře, ty D4, já si hodím tamhle G12 šachmat. G12, to je. Že mě nepřekvapilo, že jsi vrazu na G.
Bod G. Jako guy. Ne, ne, bod G. 12krát za sebou naklikneš, jdeš spát. Víš, jak je to přikázání našeho... Jdeš spát ve vodní posteli, i když ji nemáš. Nepoklikáš. Ne, nepoklikneš. Ne, nespoklikneš. Nesklikneš. Nesklikneš, ano, nesklikneš. Ale on ten dehonesting fast zase to tady violuje, vole. Já už svítím. Jaj, tohle bolí. Snažil jsem si dát spíru ráno. Volejte, vole, vyžeňte ty. Vyžeňte tygry. Vyžeňte tygry a ebry, vole. Jede tady pro tebe kámo. Nabijím. Bohužel pořád nabijím. Jde mi aspoň nějakou ránu. Pomůžu ti 3 sekundy a pomůžu ti. Možná. Tak já si už nepomůžu. Nepomůžu ti. Všichni tady jsou. Jsem si říkal, že bych... Zdrhám odsaď, hodně rychle zdrhám odsaď. Jdu sem. Ty vole. Tady umřem všichni, tady je obvyklá hláška Toma, zdrhám odsaď, vole. Ty vole, kam to letělo? Ty vole, hlavně nestřílej mě! Dělejte! Dehonesting fast! Já jsem dělal 37 HP. Já se jdu na ukrajovací pozice. On se utopil, debil. Šel se stopit trošku? Trošku se pokropil, vole. Akorát jsem nabil, hele. Ty vole, teď jsi tak zařval, že jsem důvajal, jak jsem pustil klávesnici, ty debilé, vole. Už to nikdy nedělej, vole. Kdo? Já jsem nikdy, v životě jsem, vole, nezařval. Třeba jsem si zničit tu konkurenci, že jo? Tomu nerozumíš, vole, vůbec. Ale jistě. Si tady samozřejmě přebiju. Ten STBák jako mi šeredně líže kulky, ale na druhou stranu tyhle tamhle si jezdí. Vidíte ty TDčka? Já totiž je odhaluju. Neřvi tak, já si mohu se slumit, to není možný. Já se snažím normálně. Já právě ne. Ty ne? To je dobře, konečně. Konečně víš, jaký to je. Stebák má furt tisícovku, to je furt na mě moc, no. Jako. Furt ne to. Aha. Uh-huh. Furt chlastá je, pod moje možnosti, ty vole. Ochu, takhle ti to chci říct, nikde nevyhráváme ještě. No, vypřená, no. Hele, pojďme se regroupnout někde, někam. Já jsem tady regrouplý vzadu. Dobře. Já jedu. Trošku tady naspotím tyhle kamarády, vole, všechny. No, tady jsou všichni pode mnou. Pro lidi, vole, co? Máš tady 7, to už se nedá na tady. No, tak tě zasloužíme. Links dostal za 42, no tak to jste mu ublížili, ty vole, vyloženě ublížili. Já pořád ujíždím před tím, před tím děláš jsem. Děláš si prděl, že mě dá naslepo? Jo, ne, to vám zjí. Tak už chcete sumhá, tak teďka. Jo. Jak lahodné. Ten burák je teď vystřelený, víš, tím pádem. No, my tady prostě bohužel. Zápal! A ten blbec to uhasí. Ty vole, já mu nechám 10, je to normální, není, ty vole, jedu pryč. To je dobře, jeď. Jsem mu takhle sprznil a spanil. Hele, tady teďka vyjede mi Leopard a 432, co s tím mám dělat, jako? Vidím, no. No to já vidím. Nevím. Vidím, že ty vidíš, vole, ale... Oni mě taky, vole, vidějí. Asi chcípneš fast, vole. Ne, vole, hovno. Magic, tady nemají žádnou moc, ty vole. No pojď, já už teď jsou hátek. Tady je Badger. Pojď, Badger. Dehonesting fast, ty vole. Jaká desítka, ty vole, nebo devítka to? Přesně, přesně, pěkně. Na to mi nehrajem, vole, vůbec. Na to mi nehrajem. Přesně. Vy nám to kazíte, vole. Neznáte pravidel a pak se divíte. Jak tam ten Tom stojí v tom rohu.
A co máme dělat? Tady hlídám tu stranu, že jo? Ale jako to mám úplně posranou hru tady. Hele, už jde, bylo. E4. Budu pak potřebovat pomoc E4 tady, jo? Už tak. Už se svole pochcel v kýně. Doufám, že ne. Hele, tamhle je 704, vole, nekrytá, lahodná, pane Arty. Lahodová. Pane Arty. A není to můj spot, jo. To si je ten spot, vole, to si ho střelím. Ne, čtyřka ti jde. Já si počkám, že jde nahoru. O revoir, vole, continue, vole. Ují, to jsi vydal na pás, ale nic jinýho, no, bohužel. Bohužel jsem nedoklikal teďka. Tady má někdo kurva drát, delší dohled než já, nebo jak to jako je? Ne, ona se lesem dolů, jo, když tak. Nezajímá nás nějaká E4, ty vole, vůbec. Máme je, bake. Hej, bejku. Tak se, možná takhle to začne zajímat. Bacha, hele, ta ještěřka tě jde dozad, jo? Přímo dozad, jo. Říkám, že mě to nezajímá. Dobře. Co mi říkáš? Ona se jde pro mě. Ne, míří na Lexu. Ne, já jsem musel dát druhá. A mě nemůže mířit, vole. Já tady nemá žádnou moc. Bojila se jak větší kripík, ale se dá mě udes, vole. Tak to byla blbá hra toto. Pojď Lexo, teď to musíš dát. Hele, jeden tank na ránu, tak je záp, to mohl záp. Jo. Vyzdrhni si trošku, přebíj si, klidu. Přebijím. Už jenom šestkrát. už jenom šest lidí zabiješ. Jak v klidu. Jsi asi spokojen, vole. Nejsi na to sám, máš tady večera Mikyho. Nebyle, vole. Večera Mikyho, máš skočí. On to je fakt Mikyho 80, jo, ty si děláš kozy, vole. Housky gigi. Tak to jsem v klidu, vole, ty si myslím, že... Cože? Jsi v pohodě, vole. Mikyho a gigi, vole. Ty vole, ne. Ne. Shit. Ty jsi to ale Mikyho a Gigimu teďka vůbec nepovedl. Mikyho, Gigi, Alexa. Vážně mě spotla E4. Spotla tě E4. No, vidíš. Já ti říkal nefajči. Oni to vůbec nestříleli, ty vole. Říkal jsem ti, vypni to blutičko, vole. Jo, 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 ale je to, za mě je tohle nejlepší desítkový light ve hře, vole. Lex jsem nejlepší kamo, panka. Jak bude asi GG smutnej, vole. Zajedeš tankem do křeví a pustíš na hlas. Je utahaná, ou. No, mají to teďka těžký všichni, ty vole, jako. Máme to všichni těžký, teďka je to tak. Ty vole, já se pak pochcerej smíchy. Mají hodně přes času, jak oni to mají to? Těch nemocnicích asi, no teďka, asi jako teďka, fakt napitel. To teďka jako trošku pojede, ne? To no, asi kámoš dělá zdravotního bratra, ten psal právě na netu, že to, že mají jako ty nařízený karantény, to znamená, že mu musí fakt jako z práce domů. A z domova do práce. A to ještě jezdí fakt 12 a tak. Takže fakt moc dobrý, no. Hele, já když jen ty sračky, co dneska hraju, teda, tak já mu začnu hrát i se sračkama. To je tvůj opět, tak? Ty vole, hele, GG. Všimli jste si, kolik zahrála GG? Ne, ale úplně určitě milion. Že jo? Jako GG to docela dala. Mhm. Mhm. Jak víš, že to byla ona? Protože jeho bych si nevšim. 132 veze to, no jo. GG je on. GG, Dagostín. Chlupatý řidič autobusu. Chlupatý řidič autobusu GG. Všechny ženy musíme pozdravit, ano, děkujeme, zdravíme. Revizor Mickey. Mickey. A teď budeme zase čekat 20 minut na bitvu. Nejstrašnější revizor na světě. 33, to je jistý. Ne, nemám.
No, do prdele, ne. Ano, on říká, ano, ano. Do prdele. To se nesmí říkat. Vybral jste si svůj trest. Mám poslední minutu záloh a nepadne nám bitva, ty vole, na to. Řekni něco. Yes. Žena se loučí a jde na ingres. No tak ať, yes. Yes. Ať jí svítí světlo, dají jí yes. Portály. Ty vole, ale z téhle strany. Teda, jo, tady jsem měl sedmičku dneska, tady z strany. Takže, kdo tam dojede? Kdo tam dojede je hrdina. Pojďme. Leva. No, jak tam má ten orm, jak tam má orm úplně stejný baskování, co jsem na něm měl já, ty vole. Není dobrý, hochu, není dobrý maskování, všichni tě furt viděj. Ormane. Orma nemůžou. Takže orm dělá kachnu a my tam musíme dojet, je to jasné. Jo, jo, kačenko, jo. Ano. Pretty fly. Čili naklikám, aby naši věděli, že můžu jít do rohu. Jo, kvaky baby ho. Nemáme ve hře Quacky Baby, ho? Nemáme, ajajaj. Jeho nesting fast. Jedem na chrastidla, prej. Hele, takže jede lejde tamhle, to který bych se docela to je dobře. Takže ten YOLO nejede. A teď ten druhej, ty vole, ale. Jo, tam je ten druhej. Vole, spotnul mě, jo? Je ne. Vindá dhoka. Dobrý. Já jedu jenom na ty killy, vole, jenom killy. Nic víc, nic mín. Scorsini, čau, zdravím tě. Tady nemají žádnou moc, to ti povídám. Přesně, hele, help me, Mario. My Mario. My Mario. Ještě kdo nestřílí, ale. Větě, dehonestujou, vole. Střílej to někdo. Prosím. Pojď tě dostřílet. Čau, vole. Jak to jde? Půlku jsem si dal, no, tak promiň mi to. Tak ty vole, nemůžeš mít každou bitvu 8000. Přesně. Dobrý, takže já jsem venku. Oni nevědí, že svítěj, podívej. IS-5, mocný to stroj. Střílíte někdo? To mají fakt, ty tanky jsou vidět, kluci. Normálně můžete střílet. Můžeš tu střílet sám asi. No, přesně. S ní začnou srát, tak jo. Furt jste vidět, kluci. Oni to vůbec nevědí. Jak si říkají, oni to zkoušej na slepo, kurva. Nevyšlo to. Ne, ne. IS-5. IS-5, ty furt svítíš, víš to? Neví to, on to neví. Hele, na středu můžeme ale toho. Thanks. Počkej, jak nechce teď nic? Kurva, počkej, a já tady stojím jak debil, vole. Já jsem si nezajel do křivíčky. Počkej, si zajedu do křivíčky, vole. Tak jsem prdele, to jsem poslal já do píči. Tak si to ty píčo. Co bylo, dobrý. Odeď, je to. Jedu. Mě tam bohužel simulety tady dám, tak tomu jsem mluvil, jenom dvojku. Jak to, že zase jejich tým měl vole nabito a ten náš tým ne? Ale už budeš v pohodě, teď jsem najet zpátky. No já tam právě. Bohužel no, tam budeš mít připravený. No jo, no, no. To se někdy nepodaří. Někdy to tak dopadne. Že tě hajnej přepadne. Ať můžeš střílet přes double bush kometkou. To můžeš střílet, tě nespotnou. Teďka nechci asi střílet úplně zatím. Tě nespotnou, když půjdeš do toho zadního buše. To vím. Já bych se schoval za tu tvoji mrtvolu pak a to. No střílej, ani do jiného se střílet nebude, jestli ti někdo vidí, že jo. Jako nemůžu probít. Já bych chtěl tady toho bouráčka, kdyby jednoho vínko, ty vole, zapálit. Nic, tohle ta IS-2 to tam rašuje, ty vole, úplně, teď bych ji rozmrskal. Já to asi budu muset hodit na double bush. Proč někdo nepoužije hečko? Nevím, no. Ty dezíčitelný, vole. Teď on z ISU. No, hura. No, je dobrý, z ISU, ty vole, dal to. Jeden z největších borců. Orbík bude sranda, co jsi taky chcí plajku? Ne, to jdu. Je, teď si... Já se chcípe dávno.
Víš to střílet? Přemýšlím, no, si si střelím. Nestřelím. Nestřelil, nezvednu. Pokem, jak se byl já, tak se střílíš. Já jedu, počkej, oni už mě krejou. To je si dobrý nápad, ale zkus to. Třeba ten bubák už bude, no. Ne. Takhle mazanej nebude, vole. Jo, bude. Jsi ho viděl, odjížděl. Jo. No v tom případě tadyhle počkej naskočím, abych dehonestoval fast nějaký ten, no. Nějaký tenky to. Hala. No jo. Škorpík, vole. Škorpík zas, vole. Nezidal. Wow. Tady takhle stůj, tady stůj. To nesklopíš, vole. Tady nemáš žádnou moc, vole. Přesně. Teď tě zapálím, ty zmrde, že na to umřeš. Zajde to. Jak mě bude chtít, teď už musí být fakt spuchlej strašně. Ale strašně, to tak nikdo nehraje, vole. Jo, zase ty vole to, jako strašně to prodali. Já si tam chci střelit lišáčka, že? Ty vole, hovno už mě chce. Lišáčka, tak ho záp toho škorpiona, vole. Já se bojím, já potřebuji si střelit ještě dámhle. Jo, to lišáčka chceš, to. Když ho spadl. Máme co do pěřičku. Že já musím nejřík, jo, až vyřešit tohle blbce, kdyby tam měl náhodou ten spotovací skill, tak ještě si popojedu takhle počkej. To hovno! Stojí tam dle, ty vole! Čáček bude v tom keříčku, hele, hele, tady je. Čáček, hahaha. Bum. Ho nič. Hohoho. On je pod tím, vole. Vyjede. Já jedu. Ty se na něj dojet, no. Uhohohoho! To byl tvůj scout, viď? A teď se ho tady nedívej, ale tu. Hazdar. A jeď se tu buráka. Tu buráka nakliknu na auto, jim. Škoda. Tak, přebíjej. Přebíjárna. Pěkná game byl asi bude, ne, pan Alexo, to je pěkná game. 4-6 mám na spuci, no. Budeš možná mít víc. Jsi projel takhle jako na tom. Ty vole, tady si jezdí Eman jak za dobrých let? Jestli něco nechci, tak je to vole, aby mě potkal tady pan vole majster Eman, když nemám nabito, vole. No víš, že jo. Ty vole, tady nemáš žádnou moc, ty kokote. Jo. Tady fakt neměl. Obě píči. Už máš všechny tři venku, jí? Já taky, no. Jedu do hole, no. Tak to bylo pěkný, no. To bylo hodně vtipný. Ale on nemá motor, že jo? On je jako v hajzlu. Sejmi ho, Isu, prosím. Jo, dobře. Jo, Lora, ty vole, tamhle je ta ještě. Nechci, nechci. Mě trefí. Netrefí tě, pojď. Ty kokote. Neumíš pracovat, vole, se zásobníkem. Jisu! Jdi do prčic. Nedávej ho. Tak jo. Podej. A pojď ještě jdu, pojď rychle. Yes! Já jsem se lek, abys mu ten rohlík dal, že jo, ten aero. Máš alfu 220. Jedem, vole. 222, tak on je víc smutný, kdyby se ho nezabil, vole. Bacha, padek jo, jeď! Wow. Dobrý, yes. Jisu, vole! Jo, nabij to ještě. Právě už pojď na ní, vole. Nabij. Nebudou. Moc, je, ty vole, tady nemají žádnou moc, já jedu přes střed, jo. Maní bubireš, ale hodno, to bude mrtvá, vole. Děkuju, Krutovláďo, děkuju. To mrzlo brečíky, jaký brečíky, teď já nebrečím. Nikdy, vole, tom nikdy. Já nikdy nebrečím, no. Jsem velký kluk. Tady chcípneš fast. A hovno, vole, dej se spotit. Ale, zem to hovno, zem to hovno, to podstřelíš, ty to podstřelíš. Aaaaaa!
Vylejte, vemte ho, vemte ho. Jo, dobře. Mají spotaz, že? Ještě ho, já ho dehonestuju, vole. Jo, dostal bych to, že jsi vyprodukoval. Dělej, vem ho. Ale já nemám nabito. No, proč neberou, proč neberou? Protože nemají nabito, vole. No, mě netrapil. Kurva. Kurva, mě líznul. To nevadí, ale to nevadí. Dobrý to bylo, ale dobrý to bylo. Já jsem ho chtěl v oběd, ty vole, ještě bych ho zabil v strašně. Ale v pohodě, tak jako, byla to sranda tohle. To byla krutá pro Chorajda. No, a to, že byla z té horší strany, tak dobrý. No, to je taky dobrá strana, že to je se vode. Pro Chorajda je vždycky dobrá, že jo? To je jedna z těch dobrých let. To je jak dálnice. To je třeba dobrá fakt s letem jenom z jedné strany. No, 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 přesně tak. Hele, M-ková hra, tak super. No ty vole, tak dobře, ty krása. Tankové jsou druhé úrovně, děkujeme moc. Gratulace, gratulace. Potvrzuji. Co jsem to dostal? Nadínovu medaili. Minimálně 3 lehký tanky znič. Zničeno. To mě překvapilo, ty no, jako. A Nadínova je dobrá medaile, jako. Jo. 3 lehký tanky? No tak to je dobrá medaile, ty vole, to je zásná. No, no. Prostě jsem jim to tam nandal. No a zabít 3 lehký tanky není prdel, že jo? No to není, no. To je skoro z lejtem, se bude. Lejtem je tady, Jupi! Já to věděl, že vždycky přijde schlazenice, vole. A ještě obrana. Ne, útok, ne, střetnutí se to jmenuje tohle. Čím jste, co mám dělat? Spadekařil jsem, co mám dělat? Orbe. Pádu kopeř. Já ne, vole, já pojedu na ty koleje, ne. Tam strašně budeme jezdit a vybíjet tanky, pojďte. Dobře, tak jo. Dobře. To je, vole, taková lež. Ty vole, hele, ty ten tank, všim si, že máš stejně velký tank jako motorku, vole. No, vidím, no. Já jsem teďka slyšel, Alexa, překladem bylo, pojď, jedeme, ještě tam s těch cíknem, ty vole, budeš hořet, jak svině. Ty uvidíš, vole, chutnáš francouzskou majonézu. Přesně, M-ko se manem se ještě neviděl, no tak vidíš. Viděl, vole. Ale jo, když jsme tam dávali ty bitvy, kde jsem měl kolik, ty vole, třeba 8000 na spoceno, ne, jak jsme... Ale hovno, jedem, akorát jinou ulicí než ty, neboj se zatím, musíš sledovat minimapu, to je ta věc, co jsi vypnul vpravo dole. Já jsem si to vypnul, vole. Nejenom, že to hraje na touchpadu, ale ještě si vypnul minimapu, protože mám malý monitor, osmipalcovej. To hraje na to, na diagnostiáku z toho, z nemocnice. Hele, jak se bojí, to je prostě takový vocas, ty vole, hajzl hnusnej, nechá nás tady chcípnout všechny. Ty vole, podívej, tady jsou ty lajti, ne, tak to, kurva, střílím. Podívej, ten baťan mě bude chtít pak, vole, tak musíme se domlouvat, ty to nehraješ s náma vůbec. Ty tady střílej. Ale ne, ty tanky, co chceme střílet my. To jsem třeba, ne, a chcípnu teďka. V pohodě, ne? Tak jsi to přál, ne? Ne, trenére, ne. Kdo tebe? Já mám šest let a tří lety. Tady chci mě mnohou smrtí, vole. Nemel, vole. Blbost, vole, koukej. A dostal jsi. No. Hele, já ho nalákám, už mám poslední totiž jenom v zásobníku. Jo, já už nebím, jo? No a už budeš mi nabito, to je důležitý. Mám nabito. No, dobře. Ah! Je to pás, proč mi to děláš, ty vole? To je zmrdoslav, ty vole, viděli jste ho. No běž, kodívej se tam, jsou tam asi 4 děla, ne, nevykukuj tam už, ne. Ty vole, tak vy tady jezdíme, vole, a vykukujeme, vole. Ten lancer, pojď. No teď už to nabijím, ty vole. Se míří, tady všichni mířej, vole, a nikdo po ní nestřílí. Jak tam může stát na tý, jak to, že tam stojí na tý muldě, aniž by po něm někdo střílel? Kdo to byl? Byl, vole, Lancer, vole. Kdo to byl? Ani ho nespotnul. Prostě dal rád, to zmrt. Ty vole, jak to udělal? Fucking jsem. On tady těma dvířkama, no. No to jo, ale jak to, že ho nespotneš? Nevím. To je nějaká chyba v Matrixu tady, ne? Hele, záda, posvítě by si tě, už jsem rád. Oh, hovínko. A to spadlo, víš? No, oh, on vyjel zrovna, ten debil. Jsi tam spotnul, vole, toho. Můžeš, Orbe? Ideálně no, hečkem. Nevidím.
Jak to se ptám? On je furt netrefuje, on už musí... Ten je nasranej, jo, pojď ho střelit. Pojď. No, zab ho. Dělej. On mě střílí héčkama, je to hajzl, je chytrej, ty vole. To nemám rád, když... Ty už nemáš rány? Proti mě chytrý, ne. Přebím 18. Škoda, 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 jsem mrtvý, jo. Bohužel, tak v lance byl lepší tam, no. Škorpion, ne, to ne, ty vole, pojďte ho zabít někdo, toho škorpiona, vole, on je tady bejčí sam. Mám 900. Tady máš, vole. Máš, vole. Záda ještě ty. Jo, drži, vole. Pojď, ty dohřejvaný salámku, vole. Já mu dal jenom za nuláka. Jo, dobrý. Tady nemáte žádnou moc. Bacha, zatím už je dobrý. Proberu ty záda. Budeš muset záda, no. No jo, no, ale... Jo, Martino! Máš na to? Orme, crash mi to, záda? Jo, záda crashu. Dobrý. Potřebuji vidět, co ten škorp volá buzeranský. Tak co uděláš? Jestli vykoukne, tak... No, ne, ty vole, on mi může dát za jízdy, ty vole, no, to je prostě prasárna. Zase za nula! Aj! Dělej, sučko! Teď jsem na tebe spolehal, ty sráči! No, tak teď prý nám. Incizej. Netrefíš, ty zmrdoslávku. No. Ježíš, co to bylo, vole? Moh tě. Vůbec mi nikdo nepomáhá. Ne, ne. To byla ta prokletá hra. Ty vole, zabije mě hovovarior. Jaký hovnovariori, vole? To je homovarior. Jaký homovarior, vole? Mě tady zabije, vole. Homovarior. Hele, a co zahráli ty ostatní? Tušku, pohoda. Tomu furt nerozumím vždycky. Tuška. Musím hrát, abych to vydám, vola. Nazdar, čudlo, čau. Čau, čudlo. Gumový medvídky, víc gumových medvídků. Ne, byla M-ková bitva s Emanem, ty jsi o ní přišel, protože jsi přišel pozdě. Pozdě se na streamy nechodí, vidíš to? Jo. A máš to. Udělej si radost. Procenta. Pozor, to bude nějaká chytrárna od VG. Bojové zpravodajství. Udělám si radost. Počkej, já na to kliknu. No to je o tom, že jsou XP, že jo, levnější, ne? Taky jde. Kupon pro tebe. Aha. Právě si dostal platný kupon. Ty vole. Běž tam. Platí jeden týden, takže neváhej. Dobře. Děkuju. To bude kupa sraček za milionu. To zas asi bude nějaká kachna, ne? 10% sleva při balíčku na 90 euro. No, přesně tak. Nechci slevu zadarmo, přesně jak říká Krokoc. Blahopřejeme, dokončil jste 35. fázi hlavního postupu. Proto dostáváte fragmenty vozidel SSSR. Děkujem. Tam už mám asi úplně všechno, ale... Jo, ty zadověžáky, já bych chtěl strašně ty vole tu, to káčko, no. Jednoho dne k tomu dojde. Dávej Foresta, tak promiň. Vyměnil nás za Foresta, Tome. To by spadlo ještě navíc, já se zabiju. A zas tato mapa, jo. Proč mám hrát tyhle debilní mapy, kde se nedá hrát? Kurde. Já jsem vypadl na chvíli, čus. No to jsme si všimli, že jsi vypadl. A proč? Vypadl bych, někam ven. Hele, a ono si tohle hraje, oni udělali novou mapu a rovnou se hraje jako střetnutí. To by věděli, že to bude vyladěný. To odtečka prej někdy, tady to pak je právě. To pěkně to vyladěno. To asi nechceš, ne? Co tady budu dělat? A nevím, budu střílet, vůbec nevím, odkud přijedou tanky, kam pojedou. Pojďte pravá ty očky jako klasika. No to si tam jeďte, ale. No když taky ne. Nejedu ty vole nekam. Hormíku tam doprava pojede. Tak já si vezmu tank, abych si nastřílel konečně ty 2000 a padne mapa, vole, nevím. Pojď víc doprava, ne? Tam jako na střed.
Já jenom střed, tam to vím. Jo, čiju. Tak to jsem nevěděl. Hlavně nejezděte jakoby. Jdu zpátky za tebou, podívám se, jako se spletresu, je to nová mapa. Jedu tady budou jak kreten. Přijdu tam pozdě. Hlady. Sem ne, tady. Tady už je plno, vole. Ty jsi docela dostal. No. No tam musíme najet právě. No já to počítám, až tam pojedou ty heaviny, víš? Já stojím na úplně kokotském místě, ale asi mě nenapadá, co bych měl udělat, ty vole. Mohl bych ještě k vám na ten protikopec, ale to by museli vlevo něco dělat, no. Jo, máš pravdu, tady už nebudem, no. Kurva. Hochu, já jsem odhalil tank. Jak je to možný, vole, tady tady do dba je vykoukli šák, vole. Ty jsi nejlepší, vole. No to, to není o tom, vole. Ne, nikam nejezděte, vole, tady jsou dba fakt tanky všude. Pojď se mnou, na to CSko, jedem doleva. Nejezdí nikam, vole, teď tady všude na nás koukají tanky, vole. Právě, protože se někde nemůžu střílet, jo. Tady ten třeba, tamhle ten lišák, vole, pochcanej. Normálně, pojď sem, pomůžem tady aspoň probít tuhle stranu, doufám. Jo, protože taky hrozně chci ten. Co všude tanky, vole, jak to dělaj? Jo, tam to nejedu, na to vole, vole. Prostřelitelná zeď? Není, vole. To musím uběrát. Ujedu, hrozně rychle, ujedu. Ty vole, dokonce záda padly. Tady všude jsou jejich tanky. Nerozumím. Ne, ničemu nerozumím, vole. Tady to taky padlo teda. Ale tak pojďte aspoň pomoct k tomu kepu. Jedu, pojďte. Já jsem se k tobě. Co to je za hru tohleto? To nevím. Je to vůbec ještě hra? To je vtipný, no. To bylo video. To právě vtipný vůbec nepřišlo teď. Vylutit vrak, přesně tak. Jediná věc, která mě drží při životě, že jednoho dne budu moct lootovat tady v té hře. Cože? Jo, nějaký pořádný šťavnatý loot. My jsou pak všude. Ano. Jsou no. Ano. Ano také, vole. To je 1.7, říkal. Hele hoši, já jsem si ani nevystřelil, já potřeboval 2000 si nastřílet, jo. Aha. King! Ty vole, ne. Ty jsi takový hajzl a... No. To je debil! Nenávist, ty vole, cítím nenávist, to je... To je takový amorální... Komu tady trošku odletěla budice? Tyhle... Tady odvíčkovává tanky, ty vole. Spotíš to tam trošku, potřeba bych jako... Ale jestli lišáček ještě vykoukne, tak by mohl být smutnej, vole. Tak ho dignu, dobře, tak jsem smutný já. Jsem ho dvakrát dink, jo? On prej vyblízne ještě, pojď. Koukne na mě. Já budu muset pak pomáhat ale na tu druhou stranu, víš. Tak jo, pomohl jsem ti, ale potřebuji, abys ho vybil, vole. Tu 77, je to nutný. I za cenu schytání rány, protože pak na tebe vyjede karňák. Jo, když pohodě, já jich zapiju. Neboj. Jo. Už pro tebe jede ten karňák, já na něj budu mířit, ale potřebuji... Mě nás nezabil ten vocas. Já to takhle projedu. Piči, zase nějaký bordel sasranej. VGčkovej. Píha. Tak jo. Se neplej. 27, co to je? Zadá se to jak se víš. Tak já tady 5 kilo měním za to, ty vole, ale... jo. 4, 3, 2, 1, 0... Já jsem si aboreček, já jsem spokojený. 2 kily. Ze 4 kilo v týdnu. To je 50% úspěšnost. Že jo, kuci. Ale... Tak kdo z vás umře, vole? Ještě přidá, jeden bude, vole. Jeden musí, vole, kuci. Jeden asi jí zjela, vole. No, oni mě vezme ze zadu. To nevydrží. Říkal jsem to, že to nevydrží. Dobrák se teď bojí na je, teda. To je blbec! Už tady je to ráno.
kurva, já jsem si chtěl střelit do něj ještě. Fast tanku Cabrio, prej. Tanky fast. Dobrý, ale tak máme přes 5 kilů v týmu, ty vole, jsme úplně hvězdy, vole. Nějak úplně nepochopil tenhle ten... To rozložení týmu a celkově vůbec mluv. Mně se ty, jo, ten byl smutný, ty kříků. Ten lupru. Ty jsi takový hajzl, ty vole. Ten lupru. Já si chci... Teď bych prosil o normální mapu, kde si nastřílim 2000. Jdem na smutný, takže jo. Jsou to dohromady za 1500. Normálně. Já si pořád říkám... Normálně na 3 za 1500, to jsou tady teda nápady. Jako mohl bych si ziburáka, no. Máš ten kuka, brio. To je vůbec se hodil věš, vole. Já mám rád. To se teplo, vole. Spíš bazárek už, tam si mohli napustit jakuzi a... Zahodil věš, mu teplo, vole. Vybubláno. To je pojistný ventilajk, vole, ta věš. Asi došlo k přetlaku. Tady to nějak žene. Já jak to fakt nevím dneska, co s náma, to mě nebaví. Co to je, tak jsme nikdy na bitvu dlouho nečekali, co? Ale jako přitom nerozumím, proč? No, a máme i rozhodový tanky. To bude vendry. Asi to bude tím, jak jsem zapnul ty ostatní módy, vole. No, to říká, do kterého modu je mám dát, zvážím to. No, tak to je boží mapa, ty vole. Prostě... Já jsem to vybralo v osmičky, je to v tom dobrým. Jak si mám, jako nastřílet dvojku, vole? Držme se spolu. No, tak pojďme doprava, oni to snad rašnou okay, tady popraví. Já se snažím ho jakoby sekundovat. Si... Tady zbodíme všichni, je to bude. Potřebuju de facto si pětkrát střelit, tak. Takže Lexa, kam, kde mám umřít, aby si dělal, že tam jsou? Koupil si z KV dvojku a šikanuješ osmi, výborně. No, to... Bývaly časy, kdy jsem s KV dvojkou, ty vogo, šikanoval klidně i desítky. To jo, vy. Já bych se tam, který je to vždycky zlej. Ten jak jsme si šikaný, vej. Když nejdeš s lightama, ty vole, dovolby si tak. No to je ho, co smyčkuje, ba. Tady strašně chcípnu. Co to děláš? Ježišmarja, jak se tady hraje? La, 472 je pěkných, ale chci ty pěti kilka, chci, aby skákali, dáme z těch říka třeba. Vole, fakt ho neprobiju do věže. Dej mi nějaký slušný oddíl tohle. Nikdo nevidím, co si, A jo, šéfe, ale oni... Teď mě... mi někam utek, vole. Orme. Já vím, orma. A shledanou. Ale hezky mi skáčel z potíky. Dobrý, jsem tě zabil. Děláš to dobře, vydrž. Vydržaj, pilně. 13 sekund, jo? Po druhý už. To jo, ty vole, Tiger, nejmocnější tank ve hře, vole, teď. Tak to střílejte. Zastiš... Není si zasedla to FVčko, tyjo. Co ty vole, ale ten Tiger, vole, on přežije asi úplně, nevím, co chce. Tak jasně jsem schopnul. Ne, nesmrtelnej, ten by zvládnul celou bandu, vole. No. To je ono. Do píče. Já jsem úplně, vole. Ne, u mě. To je ono. 2000 nastříleno, mise splněná, jupí. Tak, máš jo. Ty vole, on mě vzal naslepo, kokot.
Svíte toho tygra, nebyla. Co děláš, proč to děláš, Django? Django. Django, jen ty můžeš být, vole, tím hrdinou. Nic, no tak já jdu bránit Captera, jak říkáš. Aha. Zadíčka, viď? Ale hodně hajzu. Právě. Tak nějak cítím, že to odtud začíná pálit, vole. Je, Panther 2, zrovna Panther 2, ano. Pojď víc, dej mi Panther 2. Pojď, Pantere. Ty to dokážeš, pěkný sidescrap za nula, jo? Až si kozy, vole. Přesně ono, ty vole. Že mi může střílet lišák, vole, tam. To je ono. Jak lišák, ty vole? Jak jako to dělá? Ještě víc, jak to dělá, no. Ale já jsem v klidu, já mám splněno. Jsi nejlepší, vole, no. Tak sám? No. Řekni hrát zbírku toho čínského letáte. Aspoň, že ta desítka je dobrá, můžeš lhát. Je výborná, hele. Myslím si, že to je jedna z nejlepších desítek ve hře. Díky. Takže to, já to mám do sbírky. No, když říkám, boží je. Jako fakt, myslím si, že jsem s ní kolikrát i třeba tisícovku nasvítil. Stvěrný. Dobře, dobře. Lišák. Jsem mrtvej, ale 27. Nedal jsem se zadarmo. Kluci, vole. Nestačilo to. Až výkon byl slabý, vole. Kdo už nejde, jsem zvědavej, vole, kolik kdo nastřílel v týle, že teda. Koho čelo 8, ale sorry, ale rvalo to oči. Já nevím, já to zakrát 17 na spoletě, vole. Tak ty jsi šlajč, jo. Ale jak jsi říkal, že střílel, takže tomu věřím. By nakřeval, kdyby nestřílel. Ale a je to tam, 30 boníků za to, no jo. No, to je krása. No proč jo. Proč je to ještě hrál s náma, jinak nikdo. Hele, ale když tady to slovo jako padlo, mám takový malý návrh. Jaký? Jo, dobře, dobře, ale to je dobrý návrh, do toho jdu. To je úplně hodně zlý ve třech. Při vogo, no. To není jen tak si tohle zkusit zahrát. Hlavně jsem se to vybavit teďka, v čeho si vybavení. Jo, bacha na to. Já tam žádný nemám. Jo, proč to oddělalo vybavení, jasně no, teďka. Protože se rozdělo vybavení na dvě typy, takže máš v garáži počkej, z těch lepších. Já se aspoň podívám, jestli tam něco můžu dát. Myslím, že nemůžeš, že si musíš všechno koupit. Oni právě zavedli pro tady ty. Oni to udělali tady proto, aby si musel všechno koupit. Aby si musel všechno koupit, to udělali to. No skvací si tam asi nejde, jo. Jo, no jasně, to si tam dej. To si tam dej, to tě zakrát. OK, Jin, 260 do toho. No, tak pak, dobře, já si pak vezmu hovnomet. Jo, jsem pro. Ty vole, taková taková medvědka přehozená tou maskovací sítí s těmou okolnou. Jak jedeš, jak jedeš potom po té pláni a úplně tam ten kopec najednou. Kopec s těmou alfa. Kopec, kopec v bažině. Jedu to prozkoumat. Prás. Nejenom, kde může být? Jo, přesně. Kam se schovali, jo. Jedem. Když tak na maskovací Jasně, když schoří, vole. No, schoří, když vystřelí čovák. Jasně, a všichni no, už vidím ten hranatý kopec, vole. Když bys přes tohle hodil tu maskovací síť, tak to bude hrozně nenápadný, jak je placatej na vrchu. Oh, stolová hora. Kluci, ale v tom je právě ten generalismus, protože krom toho... Generalismus, ty vole, co to je? To je generalismus? Panikaře, otočí se na tebe a na tobě hoří ta maskovačka a vidějí, že hoříš. A všichni, jo, zasáhli se. Ale mimochodem, tohle je režim útok a vůbec nevím. To vrchem, no. Ale tady dostane na týtové blbá sluna, tady dostane hrozně rekupaty. Aha, to je směrný, to mám radost. Děkujem. Děkujem, ty vole. No ale tuhle mapu si myslím, že bys potřeboval s hovnem chytit. Přesně v tomhle režimu. No to ano.
Pitbull vysmátej, no. Jste nahoře, jestli jste lami. Třeba takový tři betlové tady, prostě. Já už jsem si dneska svoje M-ko odbil. Já už taky. Vlastně dneska ne? Teď sám vlastně se. Dneska ne, uchu. Nedal jsem co ta A46 tam? Objeví se? No, mohla by, viď? Mohla by. Ajajaj. Vy jsme jí něco poslali? No, ježíš, smějí se Joe je s náma, ty vole. Tak to jsme vyřízený, úplně, konec. To je dobré. Posledního člověka, kterýho chceš potkat, je smějící se Joe. Partyně. Šíleně smějící se Joe. Ale je tady s náma David Jones ještě. Krumelu. Ty vole, tak to začíná být tím líp pro nás asi. Hele, ale ta KV dvojka, když na ní vykoukneme dvě KV dvojky. On se pálil, odbudil Artinou normálně za 500 teďka. Ten no. Smící se Joe, až ti ho zapálil. Kecáš. Vlastně no, dohoře. Vypnul, se šestkovou. No, se šestkovou Artinou. Dohoře, no. Já to chci, jo, ty vole. Jo, tak jo, já jsem rád, že hraje s náma. Hele, KV dva, jo. Můžeme jí. Kluci, jedete se mnou, jo? Jede mnou. Nejedu tam jak největší šuny. On neuhejbá. On neuhejbal. Ten byl vtipnej. Tak jo, tak on si mě líznul za dvěstě a to je jako hrozo 900. 8 vteřin, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 960. Dobrá práce, kámo. Já už jde po mě Artina. Cromwell. Cromwell. Už budeš mít nabito? Potřebuju tohodle. 6 sekund. Dělej. Já nabijím, jo, sekund to toho Cromwella. Dobrý. Ustal jsem to, vole. Artina minula. Heat kill. Výborně. Už mi dal ten Jackson, bacha, tam Jackson už to nemůžu vyjíždět, jo? O nič, to už tam vole spotek Krombík. 118, dobře, ještě. Kde tak cca byl? Ten mistr, vole. Někde vzadu tam v rohu bude. Teď budou muset... Víc pravo, tady od něj Nelexona ani neuvíš, podle mě. Ale tam je drahá Artinka. Perý, vole. Teď stojí, vole. Nemohu, to se není vidět. To byl taky dehonesting fast, ty vole. Ten si to dává, já si snad pořídím tuhle Artinu, vole. Smějící se Joe, ty vole, tady rozdává, ten byl mi asi 6000 nastříleno. Kdo tě vzal? Jackson. Je tady furt, je někde. Odkud? Je směrem na to, no. Tam u těch prvních šutrů někde tam. Ty vole. Ten má životní hru, ty vole, ten Jackson. Ale je někde... No, tam je přesně se kliknout. Už. Čiu, 761, jo? Kurva, mý! Ne, to co, teď se mohu chci dát. Ty jsi bude vyklej, neprdele. Ale bych ani doběřuju, hajdu. Jo, Artina vzala ještě. Ten už je smutnej, vole. Jo, děkuji. Jen už jenom zjistil, že je konec, vole. Oni už všichni umřeli, ach jo. Jo. Máme jenom 14, ten celý, 13 padá. Ne, kdybych byl vlastně, tak si půjde. Kurva. Já mu ji tam tak jako pěkně poslala, nic. Artina za svou. To může být dobrý dehonesting fast. Ten to jede na heavinu, prej. Jo, dobrý, jo, tak jo. Tak jsme se zahráli na týhle mapě. Vůbec jsem nepochopil rozdíl teda mezi normální hrou a tuhle hrou. Jenom tam byly těch tanky. My jsme je vybili. Ty vás za těch 9 kill, jak jsi mu dal? 920, káme, dvojka, au. Kam jsi ho trefil? Pod věž? Nebo pod dělo? Já jsem ho s těma 800 trefil na vrši kvíže, no. Pod dělo, kluka jednoho.
Jo, 60 jsem mu dal, hele, zaplnej no. Tadyhle, když ho trefíte, tak to je nejlepší, vole, no. To je nejlepší zaplnej. Bříško. Zaplnej 960 Hčkem, to je pěkný, no. Ale já 978, no, na vršek věže. Jo, a druhý kávěrově jsem dal bednu s municí, proto byl tak smutný. Já jsem mu dal jednou ráno, bednu s municí, pásy a radistu, no. To jako to... ono nabíje 40 vteřin, není úplně vánoční, lahoda. Tohle mě taky pobavilo, musím říct. A ještě jednou? Jo, já to už je taková ta příprava na ty hovna. No ne, ono to je trošku jak hrát hvězdy, že jo? No, už na to hvězdy šestkách, jo. 960. To musel rozkousat právě směci kuchy, jo, pro velký úspěch, hoši, ty má. Jo, to... nějak se vám dařilo, znovu. Možný, oni to hráli, znova. Jak to bylo, to jsme přece tak nejednou měli asi čtyřikrát ze souboku, ne? Jo, jo, jo. Dokud nějak nevyhrajeme speciálně, my jsme jim asi třikrát vyhrali, to nám to dávalo. No, večkej, ty nám tam hodilo osmičky, víš? Dohu, dokud neskočíš kotrmelec ze skály, tak to neskončí, vole, tohle nikdy. Ale jsme úplně stejný strany, stejná situace do pospičák, jo? Úplně si řekli, musíme to, ty vole. O hodinu později, už takový hero tady prej. Já myslím, že nemůžu všechny chodit do desítek. Ty mausové, vole. Ale prosím tě, ty tlustý tanky mají jet projet na střed, vole. Aha. Řekl se kdo. Asi chtěl fast napsat, ale... Andečko, vole. Nechoď centr. No, ty vole, pomahači, vole, to jsou ty nejhorší. Pojď si dát jednoho malýho panáčka, tak pojď si. Přesně nás předjeď. Přesně, jeď. Jeď guslíku, pust guslíka, Tome. Puste ho, on je, ten je akční. Guslíku, jeď. Klidujte. Pořádně to tam rozdejte, kluci, vyhrajte nám to, jo? A to AMDčko to hraje ale jako fakt dobře, no. Bejt spotter za skálou, to je vůbec nejlepší nápad. Aha. Ty, to je hustý. Nespotnul ho. No to ne, no. Bych řekl, že již téměř jisté. Vlastní boj, a už nejde. Proč je tehde svůj vlastní boj? Dobře si jenom, co to bylo jako udělal, bej. Co to začíku, jde středeba přežije to? To bylo hodně nehovestných pástele. Já se schovám za křovíčko. S káve dvojkou. Káve je páč, Denix. Jdeš tady k tý skále, jestli se dojet. Já jdu tady nahoru. Jdu tady nejlej, podívej, vole. Tady byl největší opaj šajze, vole. No právě, že tady nejlej. Tak vidí to to, vole, defenděj, vole. To není ty možný, pochopili hru? To jsem už to viděl poprvý, že by tady nikdo nebyl, jako. Fakt? Aha. To už ta hra úplně zasadila ty nejlepší hráče, proti na to, co který má. Nevím, ale tím pádem jako můžem koukat, co. Si ho vyplašíte, budu smutnej, vole. Já ho nevidím. Taky ne. Jako kdo ho spotil? Škorpione. Škorpionka, ale vidím. 892! Myslíš, já mu dal 892. To bylo diskutej, co? To se jmenovalo out. A pěkným padáčkem to tam tak letělo, že jsem si říkal, to už tam nedoletí nikdy, vole. To krásně doletělo, to bylo pěkný, jo. To se koukal. A Orbík jde za tebou ráno. A to tam tak jako vyplesklo ho, ty vole. Ty vole, oni jsou tamhle jako zašití, ty vole, úplně strašné. No, že jsou tady vzadu. Ty vole, jde, prostě tady jde. Brání, chápeš, brání. No, dělají to dobře, pochopili jako ten smysl té hry, ale... Pak mě to jebá, to dvě, vole. A kdo jako vymýšlel tenhle ten mod, ty vole? Nevím, jeden dopředu, vole, prostě někde vybít něco. Tyhle mody baví pro skoupy, vole, protože to jako rozpotí smrti, že? No pro Arteny taky. Co se s Artenou teďka? Mě trefil, vole, mě probil, vole. Jako jsem tady takový jako smutňák, prostě fakt kombinace netrefila a neprobila, vole. S KV dvojkou je nespotném, jako. No je to, jo, aspoň to, oj. Oj.
Ty po těch helmutech nezbyl ani železný kříž. Ale až vystřelíme, tak oni na nás budou moc, to je takový jako napitel. Mám to zkusit naslepo, myslíš, že tam někdo kouká? Nekouká asi. Nevím, jak to tady mají. To zjistím. Já si to zjistím. Já tady jsem na čičí. Kdyby aspoň byl posunutý ten cap, aby na tebe pak museli vyjíždět, viď? Mhm. Ale oni už museli, ale okej. Kde měřuješ nějako? Co jsme viděli? Pomůžem tomu kanem panzeru, jo? Když mu se tam skupat. Sedm... Yes! Já jsem dal 76. Pěkně jsem střel. Pěkně zadal, no. Pojď. Byli jsme tři, vystřelili dvě KV2, co jsi čekal, ty debile? Jo, jo. Docela jsem dostal, ale... Mm-hmm. 5 sekund dokonce, jak jsme vyhráli, jo, takhle blbě. Hmm. Vykepnu to, kluci, jo, prej. Jednu ránu jsem si dal, no. Nádhera. Tak to mě bylo, jo. Tedečka si u kopce hrajou vlastní hru, prej. Jedna rána s tímhle tankem může být 8 kýlek, naštěstí. Tyhle těch 8 kýlek tam můjí. Já jsem taky právě dal 876, že to ne. Do osmičky. Prostě tak trošku vystresujete s tou kávě dvojkou. No? Jak se říká troše, ale jenom. Jo, přesně. 31 300 ruka za to, že si dvakrát střelíte ve hře. Ten tank se i vyplácí docela, jako vydělává to, no. Právě začínám 45. jo? Hustě, dobře ty. Tak co chceš, vem si něco. No cokoliv, můžu cokoliv zatím, takže dobrý, zbylo mi to tak, že můžu klidně Emana, takže dáme Emana. Tak pojďme Emanka. Na něj mám chutě. Lahodné chutě. Tak já nekoupám zálohy, tak se vemu tady Black Hole. Black Hole, říkaj, co vezmeš. Lego. Oni jak tomu vzali to dělo, tak už to není legrace ta 132, no. Ale ta 132 byla dobrá, potažmo. No. Ta 9 byla marnější. A s 10 se to jenom zhorší. Takže aspoň si užij jezdění s 9. Jo. Pokud jenom brečet. To je tank, který mu dával jenom krátkou kudlu, aby si mohl zase zapít dneska. Něco tam nasedneš. Jo jo, ty Číňani vědí, co je umění bolesti. Ale už mi chybí jenom dva tanky, abych měl všechny 10 scouty, no tak už jak. A jaký ještě nemáš? No, potom toho Francouze Ebra, jo. Jo, no, tak to jsi směl jet na Ebra. Já mám rezetou výhu, tu mám. Juuu, tohle se vlastně hraje jinak. Já jsem chtěl říct, jedu do toho křoví. Ale to no, ne, jedu co? Do toho křoví, stejně jedu tam. Fakt? No. Tyhle to bude, tady nemáš žádnou moc, ty vole. Víš, tak jo, ale oni oproti tobě z druhé strany, tak to se fungovat. Ještě líp. No asi jo, ale aby tě právě nespotli, že to mě to už přijde jako dost... Kastovější, teďka naproti generaluce, takže teďka popojím, tak ještě mi spotku rovnou. No to jo, ty vole, počkej. Teď já začínám hru a budu je všechny spotit, ne už? No jasně, no právě. Ty vole, počkej, to bylo určitě nějaký 5 sekund. To je nějaká, tady vole, to je nějaký trik, teď mě nechytne motor nebo něco takovýho, ne? Špoč, vole. Tak všichni jedou od toho, úplně vidím tu paniku, jak jedou všichni od té vody. Nechtěl jsem úplně na kachníčku, takže... Nekoukám. Na penisy se vám nekoukám, tamhle je Emil dvojka, vole, zajměte ho. HVKčko, vole, všichni, zapte. Počkej, kdo střílí zas. Je na pásech.
Takže na pásu ho pro nikdo nestřílí prostě. Můžu ho. Tyhle nespotně, a já, on mě naslepo mě vzal, ten čuriak. Já jsem takový sexy kedíků. Normálně mi naslepo vzal toho, velitele. Si budu muset přijet ty lajty za chvíle. Jsi nejlepší, vole, řidič Emila ever, vole. Ale za chvíle. A Emil tě to rozdává, je vypadá. Vole. Míra lásku. Ten střed, on tam nikdo nejel, ty vole, to si nějak hraje asi jinak, fakt tohle. Řádě dva jmenové, no. Teď nebojím o to území, že jo? Svítí, oho, nad hlavou. Svítí, až hoj se zelenou. Míro? No? Já tě rozsvítím lávku, jo? Čekej si. Kurde! To je help. Ty vole, ne. Mě prostě totálně selhává dělo. Moč. Moč to... Močové ústrojí. To už jsem selhanej, vole, ale... Nem se tady dělat, jako. Protože tam ten Eman, vole, to můžu najít tak já. Jméno toho Emana. Emila teda. Tady Emil, to je mě přítomno, co jste tady? Kurva. Ten Emil tady, můžete ho? Říkal, že to nějak zastavil, ty vole. Emil 2 tady, můžete ho? Jo, pracujem tam. Nepracuji. Já jsem zapracoval tak na tom, jak se odebrat, vole, do říše snů teď. Co to jsem myslel dostal, hold? Tam ta 12 tuná. Aha. Tady je baťák, jo? Netrefil. Sorry, kámo, tohle je ta hra, kdy úplně mi to nedává, vole. Čemu jsem se řekl? Už jsem mrtvý. Ale jednu jsem mu tam dal jako na kill, no. Jo, díky, ale nebyli jsme aspoň jednou. A, musíš mi to jednou 8. My jsme dali jedinej kill, naše mužstvo. Kluci. Pěkný. Na nejlepší. Jediný kill. Kdo umí dát kill? My umíme dát kill. Kdo umí dát kill? Jako myslím si, že to je hodně dobrý mod a asi to zase vypneme, ne? Neměli bychom to těm hráčům tady kazit. Přesně. Ne, já si vezmu hovno. Tam by se dalo nastřílet asi bambilion. Ne, pojď tady hrát, tady do toho modu ty hovna, ne? Co? Já to zkusím. Když to máš zaplý, tak co tím můžeš ztratit, kromě všeho? Kromě třeba vlastní úcty, já vezmu osmičku. Co se mně může stát o hodinu? Jdejte božinu zřez. Hovno osmičku? Hmm. Aha. Já mám osmičku, devítku, já už mám hoven plnou garáž, ty vole. Mě to začalo strašně bavit. No, má tři hovna, ale fakt... Respektive takhle, mě to nebaví, ale jde mi to. Ale řekni mi jenom pro prdel, kolik máš na té osmičce na čárku, kolik máš procent? Mě to tak zajímá. Jestli jsi spolu dobem cigáru, ale řekni mi to schválně, kolik máš? Na Francouzi vím, že tam ti chybí asi procento, ne? Ale hovno, vole. Hele, na devítce... 62, no. Tak to francouzský, čárka, to máš chvíle, no. Na to osmičce, ne, rusálky, to mám 40 bitev jenom zatím, to je 40, no, takže to je tak... To je na 100%, dobře. Za chvíli a... Jseš debil. A kde no. Je ten Frantí? Ne, počkej, ne, co hledám? Amíka. To je zajímavé. Vrací se tank. 67. Jo, 67, ty pičo, ty vole, ty jsi hrozný to. Klikač. Skliknul jsem si ho. Zabiják mám tady. Ale když už máme tu 77, jsme ještě nehráli, ty vole, není mám 5 bitev, ty vole, no. Jsme jim nějak vynechali z koloběhu. Já bych si dám, já si teďka rozcvičím s ním. A nebo ne, nedám si ji, počkej, nedám. Jak se bude první, co bude mít na hovně 5 hvězd, no. Na hlavně hvězdy, jo, přesně ono. Ano, přesně, 3 hvězdy za snahu a další 2 za provedení. Ano. Kolik mám?
7 z 50, za chvilku to bude lidi a bude skin na IS4. Já se těším. Chci Mloka, mně se líbí ten název Mlok. To se jmenuje Mlok, jo? No, asi kvůli tomu budu hrát IS4. Mlok. Dela Mlok. To se nemůže nikdy utopit, týhle, že? Protože budu se vozit člun. Člounek. Člunkový běh, tak maximálně. Jaké ty člunkové běhy? Jak nás Čolek se to jmenuje. Forma, jak ty jsi musel někde hrozně jako někoho zničit, vole, ještě moc dostat do hry, vole. Já jsem to rok nehrál. Ono tam se tlučou ty dvě kladiva marketingový, jako nahodit jo. Ormovi lepší matchmaky, ale zároveň nás posrat, protože máme až moc příliš dobrý win rate, vole, takže teď co to jako vyhraje. Já jsem se hodně posrat a Ormík fakt dlouho nehrál. Jo, přesně. A jeho to fakt nechce odradit, takže teď to vyhrál Ormův ten, ale Macho King, vole, protože Mapcha King, tohle jsem ještě nehrál s Hovem snad si, vole. No já se tam bojím, aby neuzavřeli kompromis, vole, že to je sice Ormův matchmaking, ale vole, náš winrate, vole. Ale ty, vole, samý... Zbalanclo nás to, vole. No nevím, tady si každopádně nastřílet 3000 bude těžký, vole, to ani tolik hápek nemají dohromady ty tanky, ne? To jako tady to nepůjde, no, asi. To je hlavně normální mod, to jsem chtěl, že jo. Kolik že to je, ty vole? 2300 napásovat a 3000 nastřílet zároveň. No, musíš to zkusit ten druhý modul, tenhle to není on, že jo. A nevadí, to nevzdávám to, jo, kucí, já to tam prostě pošlu. Tady to nepůjde, za to se nestydím. Pojď mě tam kliknout na ten přejezd, jo? Tam nasvítím. Já ti kliknu na přejezd, vole. Jo? Jo, ne, musímeš. 20, máš 20 vteřin ještě, pohodě. Vyspěchej, vole. Lidu ho. Jemně mě ho mní, vole. Ne, to jsem nechtěl. Přesně to jsem nechtěl. Shodil jsem strom, jsem největší lama, ty vole. Ajajaj. Ej, Karle, vole. O, on zastavil ten panter. Je, vůbec. Já ho dalím na pás, to škoda, teda na pás, jsem ho dal jenom za nic. Jsi hezky předměřil, jo. Jaj. Kdo ti dává? Kamečka středu. Čekám counter za 3. Jo, 2-1. Já taky jdou. A ještě to navíc na prd, oni to ani nepušli tudy. Ty vole, super Hellcat u tebe, jo? No, tady Hellcat je tady úplně napadá. Jo. Nevadí, nech, nechám no, 3, 2, 1. No, když si tam ještě vyjede někdy, tak to asi jako to, tak se asi domluvíme, vole. Hele, no, dobrý, jo, nech ho, nech ho, nech ho, počkej, já musím doměřit si teď. Jo, netrašel, sakra. Ding, to je 20 mě nikdo, jo, bacha, ještě, to je. Nevadí, musí vyjet si vejšť trošku. Ještě bych na něj přejel teda, no. Už tam předměřuji si. Jestliže se spotážuje, tak hned mu připadne, vole. Hned mu spadne na hlavičku. Hned mu připadne do klína, říkáš, jo? Ale... A vy tam koukáte a on tam jenom nevykukuje, nebo jak to je? Jo, on nevykukuje. No. Tak to je, no. Tak kluci, já jdu tamhle na MX a to. Hele 0-2, ale budu se nějak začít hrát. Jdeme ho přijet. Přemýšlím, no. Jedu. Víc ztratíme než to, viď? Se říká, počkej si. Tak jdem, pojď. A lidi napásovali, tak by to bylo fajn. Takhle pojď. Asi spadnu za chviličku na hlavičku, jau. Aha. Tady je ta 20, jo? Ještě. Už. Tak, to je 69, to nahoře. Jo. Vzadu, jo? Už tam tady. To je nejměkčí tank ever, vole, M4. A já ji neprobil. Mě ničí. Co povídá, tady to tady úplně dobrý, no. Ale nechceš toho stejra tady, jak se brát. Au! No, ne. Uteč. Uteč. Utíkám. On to nikdo nespotíká. No, stejra jde pro mě, vole. Ať vyjede, ať vyjede. No, vyjede. Vyhajzel to stříh. Ať vyjede, to je hajzel. On vyjel, on vyjel. Já myslím, že jako vyjede víc, že jo. Jesáček.
Tady se schovej. Schovej se tady, ano. Ano, a zastav se ale už. Ňam! 26, to je prdele. Tohle jako fakt je to bídný, jo, kluci. To, co si budeme povídat, ten výkon tady úplně nepodávají ty tanky, ale pořád si věřím, že to ještě otočíme. Aha. Tohle je přesně ta hra, kterou potřebujete, abyste si nastříleli na druhou stranu. Jo, no, to přesně není ta hra, kdy já napásu cokoliv, protože nikdo nestřílí do žádných tanků. Budete to tady ještě rád trošku, vole. On se ani nehne, jochu, ten Tiger P, ten drží pozici, vole. Nazdar. No jo, viď, drží, no. No, tak ono dobře, že jo, to nevadí. Tady jsou dva, konečně dva tanky vedle sebe. Konečně nějaká pastva pro mé artinářské očko. Já mám si 3 a 3. Jo, jo, běž k tomu Tigrovi. Nespotneš, pojď, nespotneš mě, dobře. Pojďte 20, půjdu sem ještě, pojď. Jejda, oni nám ho vybijou, kluci, tady, ale. Fakt ho vybijou. 47, vole. To tady spočít, vole. Pejči. To tady nemůžu moc jako udělat, no. Jo. Co pak takhle tady? Tak si můžeš nějak pomoct tady, nebo nemůžeš nic tady? Nemůžu nic, už mě jdou z toho skliknout si tady. Jsem ti chtěl říct. Jo. Aha, mě taky tady už skliknout. Jakože už je to prohraný, jsem ti chtěl říct. Tak. Jo. Vidím. Aha. Jediná věc, co by mě ještě pomohla, je, kdybych náhodou jako ještě nabil. By se mi moc líbilo. Ale zkusím ti pomoct, jo? Zkusím ti zabít. No, to už po něm nestřílím. Sorry, to nabím už nestřílím. OK. OK. Mě vidí stráč. Vidí, jo. Ding! Tady nemá žádnou moc, vole. Dobře. Tak Artena má tady největší moc, viděl jsem, že udělala Artena teďka? Ne. Artena mě teďka dala, vole, za milion a vlastně mě vyhrála tuhle hru. No teď je musíš všechny vybít, vole. Už to udělám nic, no. Kolik máš? Že? Kolik máš? 26, 26, to je doma, už mám motor, víš. Už nic. 2,7 mám nastříleno, no. Já mám 2,100. Nic se nestih. To má strašně dlouhý reloady. Jo, vy? To se zdává prdy. Tady se nás teda zmocnili dobře, no. Hej, potřebuješ chatu Mauzu na Prochorovce, jo, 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 aby tam někde stál a ty si furt mydl. Ale ono teďka to nejde, protože jak je to vybavení 2.0, oni tam mají všichni ty protistřepinovky a normálně my jsme s Tomem hráli a já jsem 4x za sebou dingnul T95. Dingnul s Artinou, chápeš? 4x. Já tu protistřepinovku vezím na Bežerově a to kouberu kde, jako. No, normálně dostaneš za 0. No, dostáváš hrozně za málo. Já fakt jí mám na Bedžerovi, protože jsem s tím měl problém s Bedžerem, že Bedžerem co mě vždycky masilo. Aha, jeden, pojďte. A víš co, a když mě plácali za 100, tak mi to úplně jedno. No, tomu rozumím. Prostě neustále dál stojíš a vaše. Řitířovi. Máš je na háčku ve fráčku. Perk Michilov, prý. Zřejmě ano. Jsou to takové hatí počty. Jo, tak tahle mapa ještě nebyla, to já jsem si myslel. Ne? Jo, to je to střetnutí, to je to OP pozice. To je ten útok. Ne, ne, není. To je škoda. To je škoda, tomu video nesting pass, to bys něco viděl, jak se. To by on vzal na vejlet, to jsem neviděl, že v tohle vejlutku existuje. To mi něco sem brečeli, že jsem těch 20 sekund vždycky nemohl střílet. Že jsem bůro a úplně z ničeho. Jedu doprava.
Vůbec nevím, co tady budu dělat. Já vůbec nevím, co mám dělat taky tady na tým opět, takže... Prostě, no to můžeme útočit, to oni brání. Ale tohle hraješ úplně stejně. Tady prostě, kdo se pohne, umře, takhle ti to řeknu určitě. Mám, že mě nevykantruje ten ocáskus a... Prostě jdu. Tak, pokouším se krejt vás, jo, kluci, tady někam třeba takhle jako někam sem a tak. Prejde se stejně, to se hraje úplně jinak, ne, tohleto. Víš jo, ty tanky jsem si objel úplně někde, vole, jinde, ne? Jinde, no, jinde to koukám. No, Alexa, mají tam kloužky. Ano, ano, vidím, doměřuji si, počkejte si, 3. Ta 132 neví, že svítí, nebo jak to má? Dokážete okay. Tu 132 ještě? Můžete zasli, co? Aha. Ale již jsem připraven. Vidím, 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 počkej, já ho skliknu. Vy jste ho vyplašili, volové, no jo, to je vole. To řekni jsem netrefil. No tak jsem ho ti bránil, ještě nedávej. Já jsem ho schovaný, já půjdu lehním nápadě. Ty jsi doma spotní, já mám 11 sekund, nabijím ještě teda. Tak se, až budeš nabitej, tak řekni. Svítěj mě, jo, takže nebudu střílet. 11... Ne, 11 vteřin, vole, ještě. Mě přesvítí, já mám toho... Valita rozbitýho. 4, 3, 2, 1, už jsem ready. Takže já musím oprit valitele. A to bude trvat dlouho. Mířím do tohohle křáku. Tak bez valitele, jeden. Je to dobrý nápad, špatný nápad, jak je to vlastně nápad? Bez velitele nemáš žádný dohled, vole. Tam nemáš já žádnou no, moc. Já musím dojet až k ním. Tam nemáš žádnou moc. Ne, mám nejvíc moci, vole. Tady jsou, čo vidí, vidíš, že tady je bez velitele. No, za 79, vole, jsem ho vystrašil. Já jsem mu dal za 300, ale nevím. Tak rád tě ho vzal konkurent. Stáhni to, protože jsem ti chtěl říct. Konkvíček, ty vole. To je tamhle proti mně, jako no. Ale taktika dobrá, jako taktika vyšla. Přesně. Takticky jste to měli kluci zmáklý. A ještě ten konkurent. Tohle taktiši. Tak to znova. Ne, počkej, já mám teďka lóru, 40 možná na zadek, kdyby si ještě přicouvnul. Pojď. Takže bych si ho tady jako přičápnul. Nevypadá to. A tlačit tu druhou stranu, OK, věď, protože já vám pomůžu tady zas a na toho prožeta. Ale, vidíte. Doměřují. Jo, on je nějaký díře, vole, pochcaný. Je, debilní díře, protože to, že sere. Aj. Tak. Tady nevím, co jsi viděl. Jsem ho zabil. Ale on zabil tebe. Tak, já jdu tamhle jak je 50 TP, jo, teď, protože... Dneska fakt hrozně lamin, jo. To je trapná mapa, hochu, v jakýmkoliv vydání už mně to přijde, tak jako. Já se zase budu muset vrátit s trojkám a jet postupně nahoru, aby se to zase naučil. Hala, nechceš mě pomoct s tím projetem, Lexo, abych na ně najel? Počkej, já teďka tu 77, ona si couvne určitě. Ne, necouvne, oni prostě už jedou jenom. Tak pojď, proč je to? Ale rychle, ne. Mám za chvíli 44 v zádech. No jo, už jedu. Ha, bacha, bude tě chtít té tříce zleva, jo? Jo, pohodě. Jaký dáme, počkej, té tříce. Ne, hele. Tady dáme, jedu. Počkej si. Dobrý, tady, proč je to, jo? On couve, jo. Ještě dva tanky, dobře. Miroslav, dobře. Ten láve mě docela sere. Pojď na to. Musím se osvičku, jo? Koho? No to je na to hajzla. Tak ten netka dá hroznou, no. Já bych jako rád. Dá se jí zjela. Letí. Bohužel zastavil. Jo. Zrovnul jsem ho, no. Mám dvojku, nedá se jí zjela. Aspoň něco v tomhle módu. To ještě jsou tady rozpadly. Bylo tady vrtě HP, já si říkal, že byla tolik. Musel dobře skliknout to. Tak Lex, sklikni to všem teďka. Aha, 10 vteřin ještě.
Ty křík, obě, vole. Já už mě viděj, vole, vidíš? Vidíte? Hele. Ještě jsem neměl ani nabito. Maminko! 4.14, vole. Hej, suka! No, nebaví mě ty hovno, ale je to prostě takový pak jako trapný, no. Hele, kluci, jenom asi poslední s váma. No, teď mi to taky pak zapíchne už, ty vogo. Nezapíchne, pojďte do 11 vydržet, já to chci dát dneska. Co chceš dát? No ještě mám 12.50, to dám, to je pár dobrý. Jo takhle, jo jo jo, ale já nechci už hrát hovna, mě to kluci fakt nebude. Jo, rozumím. To je taková jako nuda. Já dám jednu na rozloučenou. Dobře, tak pojď. Dneska jak je přehrát. Tak pojď něco vybrat. Tak jo. Já mám vybráno, a to máš musí vyhodit Emana. Ale. Vyhoď Emana. Jo, dobře. Jo, pojď, dneska se nám to jedno... Hazarderové. Jasně, jasně, že je Venem. Ohohoho. Ohohoho, máš tak to já vezmu 2.6. My má s tím metr. Káve dvojky, ale začítká. Doufám, že jste si všimli, jak jsou na to teďka ty nový skiny. Ale 400 nebo 5 kilo za jedno, tak ty vole. To je jako mazec, no, to se podělali, jako zvyšní. No, už nejlepším ten skin dám ve středu, no. A mrzí mě to, to jsem dát dneska. To si dodečkavej. A kolik máš bodů ještě potřeba? No asi nějakých necelých 30 asi 6. No, to je strašně moc, ty vole. No, co to vezme. Může být vlastně nějakých 6 dobrých bitek, no. No, ještě ty 2 minuty vždycky ve frontě. No právě, vždycky vždycky. Ještě si 2 minuty, prosím. Ty s M4-kou dal Amorek E4, jo. Tak to je dobrá no, to práce. To bych chtěl přesně s takhle trapným tankem vy Amorekovat E4-ku. To by si udělal jenom blask, nice. To si je dobře řekneš. Tady nemáš žádnou moc, dehonesting fast. A teďka to je co teda, to je klasický střetný bylo? Tohle je normální bitva, Tome, už jsi z toho zblblej, vole. Já už se bojím hrát, vole. Jak tam má tu vosu? To je žihadlák, vole. Můj zrovna dává žihadlílka, vole. Taková malá včelička, vole. Žihadlílko. Dobrý, tak jsem pak zvědavý, co řekneš na to pane B. Já jsem s ním snad neměl dobrou hru, ty vole. Kam jdete? Pane B, spíš. Tadyhle doleva, za Tomem. Teda levá. Jo. Tom to tady zná, prej, vole. Neznám, já pohradě. Kde na to seru, jsou tři hovna, takže budu rádi nebo odsaď. Já bych právě si hrál právě tam jako tu... No. Pojeď Orme, on je pop, to... Nebo pojedeme tam dosadu, jo? Ne, já jsem to úplně autoprava, to máme partě. Já se pojď, ty jsi papír, no. Kdo je papír, vole? Já jsem úplně neohrožen, vole. To je papír, jo? Já jsem zůstat nestřežen. Já jsem velký papír, no. Ty jsi se schovává, ale. Ty jsi takový hajzlák, vole. No tak jsem fakt papír, ale. Já vím. Ale jde před náma být, ty vole. Víc. No dej mě, nebude to tři, nebude dávat na druhý zdravu říct, kde tady bylo jeho. Kurde. Nasávejte jeho výpady a bude za sebou. Ježíš pade Bčko, tak ten bude mít dobrou bitvu. No, koukne, ať koukne. To bude první člověk, který bude mít první dobrou bitvu. Já natrefil. Dnesky to tam vysázeli kluci. To pane Bčko natrefil, 18 kůl. Už mi pomáháte nějak, nebo? Jak to máte, 12 sekund ještě. Jo, no, tak je tady celý jejich tým, jsem vám chtěl říct. Jo, jo, pohodě, zase jsem rád, že jsem vás poslal, pohodě, někam si jel. Řekl bych, že tyhle by měly jako rushovat teďka. Měli jak poslech a jel. Ne, ne. Tak už nic, tak dobrý. Tak jsme si zahráli. Ale jak je možný, že všechny jejich tanky jsou tady a přesto naše tanky nejsou schopný prorazit tu druhou stranu? No, nevím. Devátém v globální hodnocení, tak to je hodně ústý. Aspoň, že tak. Aspoň se budou volat za 15.92, jedu rád. Nic.
A oni je tady docela zmasakrovali ještě. Jo, ještě dobrý, takže si to uspod. Pěkný, pěkný kucek. Ne, jo. Pojďte dole, ale to toho pohodě. Nestážím tohle, tohle, fakt nestážím. Nemohla být poslední hra s náma, pojď. Ale, Lexa, vyrýš ty a přestaneš ho poslouchat, že to je kokot. Já? Jo. Já jsem vás zatáhl do teďka do problémů, si myslím. Já jsem, no jasně, já jsem neřekl, jdem tam doleva, já jsem tady vzadu. Ne, vůbec, co jdu doprava, velmi klid. Ne, ne, vpravo by to bylo ještě horší, to si jako na tom přeskoumí. Musíš jíst čtyřku, budeš mít bonus do toho, ale. Budu, no. Do battle passu. Když už to chceš dojet, ale. Jo, už potřebuji málo, už potřebuji 33, už je hned. Tom dneska chce dosáhnout vrcholu. Jo, chci být tenhle tak hezký. Tyjo, že bych si pak vzal s tebou Orme Sheridana, už jsem to nevytáhl z garáže ani nepamatuju. Tyjo, to bych si taky vzal, no, právě. Tři Sheridany, to je zhodnící. Takže možná vzrušem, nevím, jedinou nemám. Tak to zrušem Sheridany, pojď s ním. Tak se možná vzruš. Tři houbnice, mám si tam houbnice, ale co se zase děje? Vrací se tank, nebo co? Ne, nepřipravený. Vem se houbnice, hlavně raději. Mám. A mám tam i věci, jo, jo. Akorát to mám pořád ještě debilně udělaný na spodin. To musím jo, zrušit potom. To asi taky. Já si tam pak musím dát ten, že jo, malej stabík ještě. To je opravdu malej. Místo spotáže. Abych mohl jezdit a úplně za jízdy gaming, boom, boom. Tady na tohle tak jako dám takový spotovací square, pardon. Ale pořád jsem zastánce toho, že 49 je lepší. Tyže? Jo, dobře mluvím. Hele, poslouchej. Teďka máme všichni hupnice nebo ne? Děkuju, Rouve, že pozdravuju taky, samozřejmě. Lexo, máš tam hupnice nebo ne? Mám. Skvělá mapa. Je, to super. Jo, tady si zajezdíme, ty vole hoši, tady si zajezdíme. Vybij si svý hovno. Každý má jedno, vole. Drop tank, York, anebo Goimachi Ampunachiogolo. Ty vole, to je jméno. Ačkám trojku, jedu dál, vole. Tebe něco hrozně zvidíte, cítím podpustat. Já vás zbliju. Nevím, jo, Ebři, vole, Ebři musí chcípnout, vole, ti říkám. Ebrkill, vole. Tady kouknu, tady odsaď takhle. Má tam být rovnou. Taky, vole, jolo, jolo, jedem. Nejedu, to je to stávat. Jsiš. Šet. Vůbec tady nemají žádnou moc, ty vole. Točím, vole. Myslím, že mají moc takovou, že zabíjí mě. Vůbec jsem ho netrefil, vole. Taky ne. A jíždím si znovu, vole. Druhý kolečko, to bude lepší, vole. Nyní si již věřím. Počkej. Tak ty vole. Svítím, vole. No, teď právě. Jsi mě neměl střít to, vole, strkat tady, vole. Já ho minul, akorát, promiň Orme. Tažil jsem se. Já jsem nestih, to je hejzli. Ty vole, to letí pejí nám vždycky. Zlatá KV2, bacha Ebr ze zadu. Já vím. Jedujem na toho Ebra tady ze zadu. Umřem, netrefil jsem ho. Kde jede Ebra? Já jedu tadyhle Ebra, vole. Já ti dám střílet mi do Eruma, vole. Ho moc, vy, pořádně. Ty vole, ne. No, hezky. On má hasičák. On na tom vozí hasičák. A grill mi dá za 800, já pak vole skvám špatný den. Takhle ale ten ty nemedáš. Cože, vole. Jo, jsem mrtvej. Grill je nejlepší, vole. Grill je nejlepší. Jo. Kdo si mě tam neviditelný vyhnal. Nevaťané, vole. To nebyla ta hra. Nemluváčka jsem, čověč. Dej ho.
Kurva. Tak to byla malá. Jak to, ty vole? Jsem ho chtěl vybít, vole, kokota. Jo, no. Já jsem ho zapát. Škoda. Jo, ale ještě naskočil nějaký spotaž. Tak jedno Ema na posledního. Poslední game? Jo, dneska poslední game. Máme to příště, přesně. Mám nějaký přeplněný močový běchýř, abych se přiznal. Já to vidím stejně. Ty 3 a 3 mě dávaj. Já jsem dneska vzal nealko stream. Čistý kuk. Nealko scream. Nealko scream, přesně scream. Jo. Aha, pankáč ví. Pankáč ví, co jsem tím naznačoval. Next. Přesně tak, jak píše Škruto Vláďo. Next one. A jedem. Dehonesting fast teďka. Už tady mám taky jeden lock, ty vogo, tak neblázněte. Narovnám se pěkně, udělám si pohodlí. Evidentně hra neví, co s námi. Za to my víme a cítíme se dehonestování. Jako je tohleto. A? Mohla být horší mapa, ty vogo, jako. Nebudem si stěžovat, ale střetnutí. Ty vole, nevím, co vůbec budu dělat. Po včerejšku není chuť. Stop přeto, jo? Říkáš, včera jsi to dal na primulu někde? Kdo? Pankáč. Píše, že má v lednici 4 pivka, ale že po včerejšku není chuť, tak říkám, jestli si to nedal někde na primulu. Je doma, je to nevčan. Byl jsem doma s 25 neznámými lidmi, vole. 4 lighty, kuce. To je dobře nebo špatně? Ten podtext, přesně. Do 4 nebo po 4? Na primulu do 4. Po 4. Po 4 do 4, po 4 domů, vole. Ne, to mi nedělej, to mi nedělej. Spáchá někdo v sebevraždu? Co? Jo, na šeber bohužel. To je nemilé, no. Vůbec tam nevykukujte. Už jdem pryč, no. Vám ty hrozně došláje. Mí nejsou arty. Aha. Hele, já bych to švihnul, pojďte za mnou. Švihneme to úplně po jedničkový lajně, pojďte. Ale jsem pro. Ooo, už na vody jde. Já se dal, jo. Škoda. Hele, ty taky, pane, tak zatím, měj se, čau. Jak jste na to? Já jsem full throttle, vole. No, pane Lexo, čekám, že? Jdeme na to, buráčka? Ne, počkej, ty vole. Pojďme si to tady tak jako zkusit. Odhaluju nějaký punky, hanky tanky, vole. Já co chceš jet? No, já najdu tady jakého kepu. Ve spod jsem se osel do tebe. Čau, vole. Co spod? Hele, nejsou hovna, oni musí přijet prostě. Buď přijedou tyhle brukve, anebo jako... Myslím si, že přijedou ty lajky, že jo? Podívej, hele. Bum! No ho netrefil. Ne. Čekám si. Hello. Ty vole, on vidí tebe a střelí mě? To je, vole. To je dobrý, no. Ne, kryješ se za mě, viď, vole. Nekryju se za tebe. Jsi za tebe. Jedu do prdele někam. 0-5. Dobré, vole. Au. Dobrý, spoty naskakujou, vole. Mhm, já mám 321 spot.
Já 434, jo. Jseš nejlepší. Teď tohle je nejtaktičtější position. Jo. Podívej, strvíček, vole. No, já. Jo, oni jsou všichni naši mrtví, aha. Aha. Hele, ale on jede, jo, furt, strv. Ding, vole. Jak můžeš, kurva, dingnout strva, vole, do boku? Ty se zase za mě vypíchal, ty jsi tady, vole, mě nekoukal, víš? Tak nic, no, motor kaput, vole. No. Kujem. A? Můžeš láka na hned, jo? To dělá, jako bych poproč. Jo, mám sport, jsem 84 dohromady, yes. Další sport, jsem nejlepší, vole. Já mám kill, vole. Nemachruj. Ty vole, jsi dobrý. Nejlepší, vole. Jako Lexa. Pojďte vy, slabkové, vole. Ty vole, on chtěl zabít toho škorpa, trefil mě, debil. Vypíče. V garáži tam mám skrytou rezervu. Ne. Tak to jo, tak to jo. Buď mrtvej. No nic, jak vidíte, už padla ta správná hodina. Takže díky moc všem dneska za sledování. Pokud se vám dnešní stream líbil, budeme rádi za jakýkoliv like, koment či odběr. A samozřejmě se podíváme, jestli ještě někdo vysílá, protože je neděle. Jsou tací šťastní lidé, kteří v pondělí třeba nepracují. Já to teda nejsem zrovna. Já taky ne. Ale jsou takový. Takže uděláme někomu radost. Zešlem vás někam, zaslal bych vás někam pěkně tyjo, na nějakou dobrou hru. Čekaj, máme tady něco, hraje někdo něco dobrého? Už, já už to sleduju. Takže moc děkujem, přejeme hezký večer a dobrou noc, parto. Čau. Dobrou lidi.